Dneska teda jsem si myslel, že si budeme povídat o Amazonu a nějakých dalších službách a nakonec to bude povídání o Amazonu. Takže z toho bude takový jeden dlouhý kontinuální výstup, který ale asi bude dobré, že budete nějak přerušovat, jako když se budete ptát asi v průběhu, protože to bude fakt téma rozvlakla přes celý večer a kdyby jste to měli dost, tak dejte vidět. Ale to budu asi utínat tak různě. Ale nic jiného, jakože dneska probírat nebude než ten Amazon. Ale kdybyste měli náhodou nějakou jakože zkušenost, nebo si vzpomněli, že jste měli něco s nějakým podobným řešením něco dělali, tak určitě se ozvěte, protože třeba já jsem psal klukům ze Vsetína, jestli někdo nedělal s tím Azurem, jestli jste nedělal třeba Roberta nikdy od Microsoftu, a právě nikdo nereagoval. Já jsem myslel, že někdo z nich jako k tomu přičíká. Mě by to celkem zajímalo, jak to funguje tam, ale bohužel nikdo s tím neměl nějak jako zkušenost. A ani s těma dalšíma alternativama k Amazonu, s nějakým tím Heroku nebo Digital Ocean nebo já nevím cokoliv. My akorát používáme ještě Virtual Master a Lukáši, ty máš něco ještě jiného, ne? Ještě ty máš ten Vedos. No, Vedos, ale tak to... No, to je... Ale jakože nebude, musíme toto uvařit tady nějak na místě, no. Tak. To jsem zase vysurpoval. První jsem tam chtěl dát termín z Wikipedie, co tam bylo na prvním řádku. A to bylo brutálně dlouhé, to bylo tak na 6 řádek. A tohle to je definice, co to je cloud computing přímo ze stránek Amazonu. A to bylo takové stručné, mi to přišlo takové jako výstižné, že to je nějaká prostě služba, nebo možná nějaký angličtinář lepší by to mohl říct. Hej, poši, nemohli byste to tak jako do češtiny nějak pěkně jako kulantně, nebo to asi hrozně lámaně. To pěkně přeložit. Petře, nemohl. To jsme měli před 20 lety a říkalo se tomu IMAP a web a tak, jako. No, tady se píše, že prostě ten posun k tomu cloudu je to prostě o tom, že si pronajímáte čas nějakého stroje, nebo prostě nějakých služeb, které jsou někde na internetu k tomu, abyste realizovali nějaké své vlastní věci. A platíte za to, platíte jenom tolik, kolik prostě spotřebováváte. Není to žádná jakože předplacenka a nějaký prostor. Je to prostě využívání nějakých služeb a jejich lepení dohromady s nějakou trochu jinou cenovou politikou, než bylo do té doby obvyklé. Toto je screenshot z Amazonu, když se tam zaregistrujete, přihlásíte a ťuknete na tu jejich kostičku, na to hlavní logo. A tohle je seznam všech služeb, které oni aktuálně teď poskytují. Neustále se to rozšiřuje, ten stav za půl roku bude bez pochyby trošku zase jiný. Je tam asi, já nevím, myslím, že něco málo přes 30 služeb tady vyjmenovaných a dneska se dotkneme nějakým způsobem zhruba čtvrtiny, třetiny z nich. To jsou ty, na které my jsme narazili, nebo se kterými jsme buď to děláme teď aktivně, nebo které jsme někdy použili a už třeba nepoužíváme, nebo začínáme uvažovat, že možná by nám něčemu byly. Nejpodrobněji se budu věnovat asi té první z nich, té EC2, a to až později. A jsou to fakt jako zkušenosti z nějak z provozu, co teď my máme, to znamená, já nevím, my jsme tam rozjížděli nějak větší, myslím, loni, nebo předloni? Předloni v létě už jsme jako s tím začínali. No, tak 2 roky zhruba provozu na Amazonu, s tím, že ale jsme strašně dlouhou dobu byli hrozně konzervativní a využívali jsme vlastně jenom 2 z těch služeb, tu EC2 a S3 a zbytek jsme tak nějak víceméně ignorovali a teprve postupem času jsme se nějak dostávali i k těm dalším. Ale než teda se dostaneme úplně k tomu, jakože co je co, tak tady musíte mi dát teď zase jako čas na to se jako tady napít a trochu si spravit hlasivky. Bylo by dobré, kdybychom si nějak jako řekli, kdo máme jakou zkušenost s provozem té webové aplikace, protože předpokládám, že skoro většina z nás nějakým způsobem k tomu bodu, kdy měl něco rozjet někde na internetu, jako došel, ale ty zkušenosti asi budou různé. Jsem třeba, když jsem začínal já, tak jsem myslím registroval první nějaký web na Pípni, a to byl nějaký klasický, že jo, zadarmo hosting s FTP přístupem. Postupně se to jako vyvíjelo někam dál, ale říkám, každý to máme asi nějak jinak. Tak říkejte, jak to máte. Jakože hostujete u tady ještě dám poznámky. Hostujete u hostingu klasického, nebo máte něco jiného? Mám
ne PS server, ale jako není to taková klasika, jakože FTPčko a to je tím pádem, to je všechno. Jako mám tam routa, můžu si tam relativně dělat to, co chci, ale jako o moc tím posun to není. Jenom tím, že si to můžu nakonfigurovat. Ale právě, že to je posun, ne? Ale jako trochu jo, ale je to taková, jakože jeden malinkatý krůček vpředu, ale žádný skok. A u toho VPSka si volíš jako taky nějaké parametry, ne? Nějaký program? U toho VPSka máš většinou nějaký plán, takže řekneš, že, já nevím, že ti stačí mašina třeba, já nevím, se 4 giga jamky, dostaneš, u toho VDOSu mám dojem, že je 15 giga nějakého disku, nějakého diskového prostoru, plus se tam dá namontovat nějaký sdílený síťový disk a to je víceméně všechno. Jako a procesor si volíš nějak? Jako nějak ten výpočetní? To je tam odstupňované jako v těch plánech, když řekneš třeba, nevím, já platím někdy asi kolem 130 Kč měsíčně a v těch penězích je mašina, tuším, s 2 jádry, 4 GB ramky a 15 GB toho disku. Ale když bych se rozhodnu pro nějaký jakoby větší tarif, tak tomu zase jako odpovídá větší, silnější mašina, disku a tak. Ale že by si vyloženě volil, možná, že se tam dá jako přikupovat nějaký diskový prostor, to asi pravděpodobně jde, ale... Ale to takový ten klasický prostě, že 6 balíčků, nebo prostě nějaký počet a vyber si a v tom... Já jsem to nějak strašně moc nekoumal, abych si přiznal, že mě stačí úplně ta nejnižší instance, co tam vůbec je. A stejně jako tohle už, je, tohle už třeba beru jako krok 2, myslím, že ještě pořád je jako ta klasika, ten hosting, že je prostě FTP přístup, vybery ze 4 těch. To mi jako moc nestačí. A máte někdo takový, třeba město tak ale asi má, nebo, nebo jak to my máte? My máme speciální aplikace, takže ji hostujeme u dodavatele přímo, jo. A vy to máte jak? Máte taky nějak? Už co, my děláme jenom nějakou takovou aplikaci, začátci, kde tam máme ten virtuální hosting. Jo? FTP přístup. Jo. Taky dost takhle. A taky si můžu říct, že když jsi ještě v PHP a tak, tak taky to bylo prostě klasické FTP, stačilo vždycky prostě přehrát zdrojáky a bylo to, ale když jsem třeba předal v Pythonu, tak těch hostingů třeba v Česku Pythonových moc nebylo, tak tam jsem se jako, jsem se spíš na ty zahraniční a kde třeba už jsem dostal jako SSH přístup a tak, že když to bylo jako hosting s FTP, tak už jsem tam jako mohl v rámci toho třeba uživatele toho Linuxu jako něco i si nainstaloval, knihovnice nepotřeboval a tak. Jakože tam byl nějaký chrůd, no, ale jakože prostě klasický uživatelský práva, jenom jakože máš, když jsi nastavil jako soubor, že jsou pročtení pro všechny, tak kdokoliv jiný uživatel ti to mohl číst. Ale že člověk si prostě mohl do toho svého homu třeba doinstalovat nějaký knihovnice, co potřeboval a tak, tak to bylo takový jako, takový už jakože, už jsem tam mohl rozjet, co jsem chtěl a nemusel jsem třeba otravovat nějakýho admina, prostě ať mi tam doinstaloval nějaký třeba balíček do toho PHP nebo něco, nebo prostě verzi, která tam není a že to bylo taky pohodlný, ale pak stejně časem jsem skončil u vlastního VPSka, že člověk potom stejně jako narazí i na ty limity, že když člověk má, když je ten hosting takový jako vstřícnější, že člověk tam může dělat spoustu věcí, tak stejně potom nakonec to VPSko je jako když nejjednodušší jako na správu a člověk to prostě pošlepuje, jak potřebuje. Takže na takový ty jako boční projekty taky mám VPSkou, VPS free a tam prostě je spousta prostorů a výkonů a za rozumný peníze, takže... A měli jste někdy někdo nějaké svoje železo vlastní, že jste někdo kupovali server? Já si koupil normálně malého Atoma, takže byla nějaká deska, tuším tam mini nebo micro ATX. Na to jenom stačili dokoupit ramky, hard disk. A platili si za to připojení někde v housingu nebo? Já to bylo normálně doma. Doma, no. Jsem tam veřejné IP adrese. Kamarád právě kdysi pořídil jako normální železo a nějakou sám upgradeuje a pak platí nějakému tomu housingu jenom prostě ten pronájem a připojení do netu a tak. No to vychází v podstatě dráž než vlastní VPS-ku v poslední době. No ano, v té době ještě VPS-ka nebyly. No v té době nebylo, ale teď VPS-ku podle mě docela kurzuje, je to hodně peníze. No. Právě, že... Web hostingu je zásadní problém, který mě vadil teda nejvíc a to jsou logy. Jo, většinou se to suše odběde, spadla vám aplikace, protože to máte blbě napsaný, ale v podstatě jsem odkazana na to, co mi řekne ten administrátor a já nemám šanci zjistit, jestli to je pravda nebo ne. A to je právě asi jako důvod, proč takže ty VPSka jsou... Takže z toho důvodu jsem taky přišla na VPSka, no. Protože tam, když si něco pokoním, tak vím, co jsem udělala já.
A s VPSkem zase ale máte starou celý systém, ne? To zase jako je, jakože najednou zase přibude spousta starostí s tím, jako, že tam jsou nějaké bezpečnostní díry. To asi jo, ale jako ve chvíli, kdy máš něco ne úplně nějak jako rozvětveného, kdy v podstatě ti stačí rozchodit web server, databázi a třeba to FTPko nebo něco takového, tak to asi není taková hruza. Ale ty logy se fakt hodí. No to asi, já si myslím, že to trošku šlo jako prvním kruhem, já si pamatuju, nevím, jestli to bylo IOL, nebo už to byly servery CZ, kdy u nich se dal sehnat hosting s SSH přístupem. A to všech těch 6 lidí v republice, kteří to tenkrát chtěli, to asi dostali tenkrát. Já jsem byl mezi nima. Ale potom to už zrušili, potom to zakázali, to znamená tam už kdyby ani SSHčko nešlo, ale ještě v té dávné době vlastně člověk měl jakože ten klasický FTP přístup a když jim napsal, tak udělali SSHčkový přístup a bylo to super, jo. To samozřejmě časem zrušili. Já jsem taky svého času jsem hrál právě pro ty pajitní projekty. To byla hrozná bída, jako v České republice byly myslím jedna nebo dvě firmy a měly to za brutální peníze. Já jsem pak skončil u WebFactionu, jako v Americe, měli prostě dobré podmínky, solidní cenu, jakože měl jsem SSH přístup, ale byl to takový mezikrok mezi tím klasickým hostingem, kde tam mám předinstalované PHPko, ty knihovny a FTP přístup a tím VPSkem. To bylo něco mezi, protože to bylo ty, to říkal myslím, co říkal já, no. Jsi říkal ty, že tam si udělal fakt ls/home a viděl si všechny a čas od času tam prostě někdo měl ty práva blbě, takže si vozil do někoho a jako bylo tam prostě spousta lidí, kteří když nevěděli přesně, co tam jako zrovna nastavili, tak to bylo takové nebezpečné. A pak tam sdílel na jedné mašině takové ty memcache a tak, to nebylo myslím nějak obrněné, že to byla jedna nějaká instance. To bylo takové celé, taková divočinnost, to potom postupně jako vyvíjelo, ale byl to takový mezikrok, ve své době to bylo jako dobré a jediné možná řešení. A pak právě přišly ty VPSka a to je dobré, no. A od toho VPSka k tomu Amazonu zase tak velký krok jako dál není, jako, nebo tak velká změna to zase jako není, co se týče toho provozu. Ještě možná tady rychle vlezu k tomu vlastnímu železu. No. My jsme tak v podstatě dlouhé roky provozovali Penguina, který vlastně ještě dneska, pokud se nepletu, běží na vlastním železe, teďka v Novém městě na Moravě, v podstatě zase u někoho doma. Tam veliký problém samozřejmě s hardwarem, ono se to nezdá, ale jako co 4 roky něco odejde, jako ono se to zdá prostě často při těch investicích, pokud nekupuješ nejlevnější rámky, tak to jsou už potom palety, i do těch desek, jo, do všeho, oni i ty desky časem odchází. A samozřejmě potom přístup do těch datacenter, jednak něco stojí a samozřejmě člověk musí vzít, vyrazit někam a už jenom poprosit někam. Já si pamatuju v té době, jako aby jsme prosili někoho, kdo by nám třeba napsal na mobil aplikaci, že bychom si otvírali aspoň tu CD-romku jako po SMS, aby jsme si zmáčkli ten reset, jo? Takže prostě ta neochota v těch datacentrech byla velká dostat si, a oni prostě v sobotu nejsou, nebo se nedostaneš a končíš, jo? Takže to vlastní železo taky mělo svoje limity, ale ten kamarád bydlel zrovna blízko Casablanky v Praze. Když to měl stanout třeba 4 hodiny, když tam dostal, takže byl problém, tak tam zajel a řešil to. Ale fakt, když si někde tady, tak si úplně fajn. No. A vy to ještě pořád provozujete, nebo je to pořád jako, že na fyzickém hardwareu? Jo. Já jsem si myslel, že je Penguin na VPSku, ale je pořád na fyzickém hardwareu. No. A asi by se to už uplatilo přené, že dneska už? Já si myslím, že ten hardware už... Já si myslím, že si to přestalo jako nějakým způsobem kazit, nevím čím to je, možná trošku lepší hosting. Taky je tam kamarád, který je schopný, když se něco děje, tak s tím něco udělat. No a taky nevím, nakolik ten Penguin jako dneska ještě se využívá, jo. To prostě spousta věcí s tama, jo, co člověk třeba chtěl zkoušet nebo dělat, ono to bylo částečně, se dalo i komerčně na tom něco udělat, jo, ale jako asi to byla prostě shoda okolností. Já říkám, mohlo se stane něco třeba jednou za 2-3 roky, ale to je hrozně nepříjemné to potom řešit. To už mě třeba odešlo zdroje. No. To tak jako člověk k tomu musí jít, to je asi to nejhorší. To právě přijde jako, nebo já bych do toho nešel, jako určitě mi to přijde jako taková blbá investice do nějakého hardwareu. Jako já jsem tak trochu zneužíval štědrosti toho svého kamaráda, který tam jako on ten server rozjel kvůli tomu, aby si mohl zkoušet svoje věci a právě kvůli tomu, že byl problém získat někde SSH přístup a dělat tam jako instalovat tam svoje věci, teda prostě nebyl, tak koupil svoje železo a jeho platě jenom kontinuálně upgradeuje a jede na to nějaké svoje věci. Dobré, tak jo, tak jsem si udělal nějaký průřez, kdo co má s čím zkušenost. A tak ono myslím, mezi VPSku, ať už VPS Free, nebo ten VDOS, nebo co, a tu EC2 vlastně není vůbec žádný. No, no, on tam je. Co se týká jako zprávy, jo, říká, musí se stát jako celý ten server. To ne. To musí jít na té EC2, že? To jo, jako bezpečnost a všechno.
Jo, to jo, ale asi se to dělá jinak. Nebo to si zase asi řekneme, já nevím, jak to funguje v těch jiných, ale je to asi i v té košatosti těch služeb, které jsou okolo. EC2 je úplně asi nejznámější, nebo možná S3 je taky hodně známá, ale jako EC2 podle mě je jako taková nejzásadnější služba Amazonu z těch cloudových technologií, se kterou oni přišli. To dokonce už je 2006, za chvilku to bude 10 let, jako 7, nebo 8 roku, to je se nezdání. A byla to, nebo celý ten Amazon, celá ta koncepce jejich služeb je cílená na vývojáře. Není to prostě služba, která by byla pro koncové uživatele, jako jsou ty hostingy, ale je to prostě vyloženě na lidi, kteří vyvíjejí nějaké aplikace, chtějí je provozovat a oni jim poskytují nějaký set nástrojů, které jim jako zjednoduší práci. Samozřejmě je to komerční firma, takže za všechno se platí, s výjimkou nějakých jedných drobností, ale jinak víceméně skoro za všechno se platí. Je to ještě různě očkálované, jakým způsobem, takže to je takový guláš, ale EC2 je prostě fakt služba číslo jedna a je to v podstatě synonymum pro ty VPSka. Je to možnost nechat si rozjet někde virtuální stroj s nějakou sílou nebo s nějakýma parametrama a pak nějaká kolekce služeb ještě okolo. Já jsem to tak nějak zhrnul ze začátku do nějakých tří takových základních charakteristik, co to ta EC2 je. Tak je to typ instance. Typem instance, oni mají nějaké kategorie, ty jsou tady vypsané. V podstatě nabízejí nějakou škálu parametrů těch virtuálních strojů a je to vždycky kombinace výkonu, jako výpočetního, tam oni tam nemají vyložení, že by vám říkali, že vám nabízí ten nebo onen jako procesor, i když to tam vlastně jde taky někde dohledat, ale mají spíš nějakou svoji relativní jednotku, myslím ECU, se to jmenuje, jo, EC2 Compute Unit, takže ECU zkrátka myslím, a to je nějaké relativní číslo, které vyjadřuje výkon s nějakýma integerama nebo něco takového. A spíš, že to slouží kvůli tomu, aby se dali ty jejich jednotlivé nabídky srovnat mezi sebou, než že by vám řekli, jako kolik to zvládne za sekundu a nějakých výpočetních operací. To je taková trochu jako duchařina. Pak je tam paměť, tak to je celkem jasné, to nějakým způsobem roste. A pak tam mají různě velké disky a síťová konektivita. Tam zase volí jako takovou... Tam to zase není nějak vyjádřené numericky, je to jako vyjádřené jako, že silná síťová podpora nebo slabší nebo nějaká střední, jako to v nějakých třech takových kategoriích, jako, ale v podstatě se toho moc jako nedozvíte. Tady je to rozdělené právě podle toho, na co je kladen větší důraz. Ty general jsou fakt obecné mašiny, oni mají kompromis mezi všema těma parametrama a pak jsou nějaké specializované, jako že tady tyhle mají silnější ten výpočetní výkon, tady ty mají hodně paměti, ty mají hodně místa a mají tam speciální instance, které dokážou využívat grafických procesorů pro nějaké výpočty. Prostě. Na té stránce s těma instancema se tady potom můžete dozvědět jako víc informací. Tady je prostě ty general purposes, oni vždycky mají ty mašiny označené nějakým kódem, tohle jsou třeba mašiny typu T2. Vždycky to první písmenko říká jako co je to za kategorii a to číslo zatím je generace. My třeba používáme v energomonitoru ty M3, ale používáme je možná posledního půl roku, předtím prostě M3 nebyly, byly M1, ale oni neustále upgradeují tu svoji infrastrukturu a to číslo se prostě furt zvedá, takže je docela možné, že za půl roku nebo za nějakou dobu budou M4 třeba nějaké. Takže vždycky to první, ta kategorie, co si vyberete, my máme teda ty general purposes, M3 a potom v rámci té kategorie máte potom ještě rozlišené, jakože jsou medium, large, x-large, 2x-large a ty se právě třeba tady liší jako tím výkonem, pamětí a velikostí úložiště. A je to tady takhle prostě vyjmenované, tady třeba říkají na jakém procesoru to jede, ale nedá se podle mě na to úplně 100% spolehnout. Jako. Spíš se fakt musíte orientovat podle toho, že víte, že prostě potřebujete hodně ramky nebo hodně výkonu, tak si vyberete to optimum. A samozřejmě nejenom, že si vyberete optimum, co se týče jako té techniky, ale musíte přihlížet i na tu cenu, protože platí, že tím silnější stroj, tím je dražší a ty různé kategorie těch strojů jsou taky různě drahé.
Tak to je první rozlišení. Vlastně musíte se rozhodnout, co vlastně, jaký virtuál, jakého typu. Není to třeba, jak Lukáš říkal, že třeba na tom VPSku, já nevím, 5-6 kategorií, tak si vyberete, tady těch kategorií může být, nebo tady těch typů počítačů může být, já nevím, odhadu tak 30, 50, já nevím, moc, jako. Musíte si prostě vybrat, co vám vyhovuje. No. Druhá volba, co musíte udělat, je to, co na tom budete provozovat. Na rozdíl od toho hostingu, který prostě vám tam řekne, že tam má PHP 5 něco a nějaké knihovny, tak tady už musíte řešit, co tam vlastně na tom virtuálu poběží. Jsou tam klasické distribuce, které prostě asi znáte, nebo jste někde slyšeli, ty Red Hat, Ubuntu, Debian, ale na rozdíl třeba od těch VPSek, nevím, jestli je ještě dneska v Čechách možné provozovat Windows server. Jo, v Windowsu to jde. Jo. Máme na Čechy, no, ale tam je taky Windows server. Jo. Tak to používají tradery, no. Aha. Na Linuxu není žádný tradovací pořádný. Pořádný tradovací. Vím, že MetaTrader, jo? To kámo používá. Nebudu tady flamovat, ale... Co to je trading? To něco s Windowsem má. A mají tady, je tady jako na prvním místě, tady vzpomínám ten Amazon Linux. To je prostě speciální distribuce, kterou spravuje Amazon. A ona je prostě přizpůsobená tomu běhu v tom virtuálním prostředí. Mají tam předinstalované nějaké knihovny, které se vám můžou šiknout, mají to prostě poladěné, ale není to nějaká standardní distribuce, kterou byste si vy mohli stáhnout a nainstalovat někde. Ona prostě vyloženě funguje jenom v té jejich infrastruktuře. Když vybíráte ten systém, tak nejenom, že vybíráte ten typ toho systému, ale vybíráte taky, jestli chcete provozovat 32-bitovou architekturu nebo 64. Některé ty volby, když si vyberete, tak diskvalifikují určitý typ instanci. Jak jsem tady vzpomínal, že tady třeba jako jsou nějaké general purposes od nějakého nejslabšího výkonu až po nejmenší, tak je docela možné, že když si vyberete nějaké Windows server, tak ty nebudou pustit na těch nejslabších instancích. Ono prostě už výběrem operačního systému zužujete set těch strojů, na kterých to může běžet. A kdybyste chtěli jít o krok dál, jakože tohle to předpokládá, že vy si vlastně nahodíte stroj, vyberete si, jaký operační systém tam chcete, a pak si na něj musíte nainstalovat všechno, co potřebujete. Nějakým způsobem si ho dostat do stavu, který vyhovuje vám nebo té vaší aplikaci. A nebo na to můžete jít z druhého konce a okolo celé té Amazonní infrastruktury funguje marketplace. A to je úplně šílenost. Prostě to je normálně, to je myslím takový trading tohleto nějaký, bych se tak představoval, že by to mohlo být jako. Tohleto je jedna, to je normálně prostě tržiště. Když tam nenajdete systém, který je v té jejich základní nabídce, tak tady ho pravděpodobně najdete. Tady třeba je CentOS a Debian a spousta jako ještě dalších distribucí. Ale nad to, tady jsou už přímo nastavené servery už s konkrétníma službama. Můžete si třeba koupit server z MongoDB. Jo? A tam je prostě zase, to je mašina, která má nějaký Linux. Tady třeba píšou, že to běží na Amazon Linuxu 5.5. Přímo na ní už je prostě, tady se dozvíte, že to je 64-bitová mašina. Dozvíte se, jakože tam je nainstalováno to Mongo, ale samozřejmě budete platit o něco víc. Standardně se za ty instance platí za hodinu nějakého provozu adekvátně k tomu, jak silný stroj máte, ale v případě, že si vyberete nějakou službu, tak k tomu případku, nebo k té základní ceně, což je tady tenhle sloupeček, si ještě musíte přidat nějakou palbu za to, že to pro vás přichystali. Takže oni vás kasírují taky za hodinu provozu, za nějaké drobné, a někteří z nich mají třeba ještě, že chtějí nějaké měsíční fíčko, nějaký měsíční poplatek. Takže když už vybíráte nějakou hotovou věc, nějakou zapečenou prostě z té základní nabídky, tak už si musíte trošku dávat pozor na to, kolik se za to platí. Ale zase, pokud jako nemáte admina, pokud jdete vyloženě po tom, že chcete provozovat nějaký WordPress hosting prostě na nějaké silné mašině, udělat si na tom nějaký biznis, tak prostě můžete klidně šáhnout tady pro připraveném systému a máte jistou podporu, ale prostě si připravte taky nějaké peníze, že jako ten člověk nebo ta firma, která to dělala, si o to něco řekne. To znamená, že ta image, teď tady udělám ten spin-off, tak potom vlastně je pořád jima udržovaná? No, to já myslím, že oni tam přístup nemají. Já myslím, že by si musel. My jsme nikdy nekupovali nic z marketplace, takže detail jako neznám. Ale přišlo by mi divné, kdyby měli přístup do toho systému, to nevím. No, jako tak to myslím, no. No. Takže, to znamená, že to jednorázově nainstaluju. Někdo teda to celé nakonfiguroval, udělal, a pak se o to musím starat stejně. Ono, jako já se k tomu dostanu ještě. Ono s tím, že začneš jako fungovat na tom Amazonu, tak se ti musí přepnout v hlavě úplně ta základní věc, která musí v té hlavě proběhnout, je to,
že ten server, ať už by to byl třeba ten Penguin, jak jste provozovali, nebo ať by to bylo nějaké VPSko, tak se k tomu musí stavět strašně macešsky. Prostě to je, když přijdeš na Amazon, tak ten stroj, který ty naklikáš, to je jepice. On prostě jede a on třeba za minutu nepojede. Musí se k tomu takhle stavět. To jo, to jo. A to většinou jako neděje, takže... Ono se tak jako neděje. Možná ještě, když teďka zastavíš, tak to je možná asi ten jako největší rozdíl mezi klasickým VPSkem a tím, že nad tím máš celé apíčko, že vlastně ty servery rozjíždíš a zabíráš, jako kdybyš... Tady je naprosto běžné právě to neustále rozjíždět, zabíjet a tak dál, když to v tom klasickém přístupu to je... že něco nainstaluješ a pak to jede a pak se jednou za 4 roky vydrbe nějaký hardware. Jakože řešíš spíš takové ty občasné fatality, když to tady je naprosto běžné si to regulovaně nahazovat, zhazovat. A s touhletou logikou si myslím, že pokud ten image oni nějakým způsobem udržují, tak prostě si ho s nějakou periodicitou rozjíždí znovu. Možná, že mají vyřešeno nějak persistenci bokem toho stroje, takže pak jako ti to nestojí nic. Nebo... Ale říkám, my jsme nikdy žádnou službu nekupovali, ale je to jako obrovský svět, třeba tady ten marketplace. Jako, ty můžeš jako taky udělat image a nabídnout ji tady, jo, a pak ji prodávat. No. Jako. Ale jako zase, je to možné, ale osobní s tím nic neto. No a třetí věc, kterou jsem chtěl zmínit, je ta fakturace, a to už jsem jako prozradil, že na Amazonu se platí za hodinu provozu. Tady není nic takového, že byste si koupili na měsíc prostě hosting s nějakýma parametrama nebo na rok. VPS se taky asi platí měsíčně, předpokládám, nebo tak nějak. Tady se platí za hodinu provozu. Když to během hodiny pětkrát spustíte a pětkrát zabijete, tak budete platit 5 hodin. Jo, je to prostě od doby spuštění, prostě se to počítá a nejmenší jednotkou je hodina. Co se ale liší výrazně, jako jsou to, jestli si vyberete, to je ten základní fakt, ten je obecně platný toto. Ale pak se liší, jestli ten stroj spustíte v těch třech kategoriích. On demand znamená, že když já si vzpomenu teď, že chci rozjet tu mašinu, tak ji teď tam rozjedu a platím nějakou cenu. A to je ta nejdražší cena. Když se rozhodnu pro tu druhou volbu, tu rezervu, tak to je závazek vůči Amazonu, že si řeknu, hele, já bych chtěl, abyste mi dali na rok nebo na tři, oni tam mají roční nebo tříletý závazek, 5 strojů M3 Medium nějakého typu a zaplatím jim jednorázově nějakou palbu, ona není zrovna jako malá, ono to vychází zhruba třeba půl roku provozu, ale potom mám jakože nižší cenu za hodinový provoz té instance. Takže když já vím, že mi stačí ten výkon nějakého toho stroje s nějakým výhledem do budoucnosti, tak na tomhle můžu ušetřit. A třetí možností je spot instances a to je, on ten Amazon, si to představte jako barák plný počítačů, ve které neustále ti lidi prostě spouští a zabíjejí ty mašiny a to tam neustále to tam topí nebo to tam chladí a je to taková prostě nějaký hrozně velký cvrkot. A spot instances je to, že oni samozřejmě chtějí, oni nemají zájem na tom, aby ty jejich mašiny, ty servery prostě stály, aby na nich nic nebylo. A spot instances je způsob, jak oni vám nabídnou, že nabídnou výpočetní výkon, pokud zrovna na těch serverech se nic neděje. To se prostě může stát, že na jednotkách těch mašin zrovna nikdo nic nekutá, oni tam prostě jim stojí mašiny, a vy si můžete definovat pravidlo, že pokud prostě se objeví nabídka z Amazonu na to, že mají volný výkon a budou mě fakturovat s nějakým, já nevím, třeba maximálně dolar za hodinu, nebo to je moc, jako, ale s nějakou sazbou, tak já to beru a chci, aby se mi na tom rozjela tahleta image a chci, aby jela. A ve chvíli, kdy prostě oni tam mají výpadek v tom a teďkom se jim tam začnou uvolňovat ty stroje a někdo tuhle tu nabídku, to je takové jako tržiště zase, kdy oni vidí, že někdo prostě by si aj koupil ten stroj, kdyby byl nějaká jako rozumná cena, tak oni mu to na nějakou chvilku dají, akorát, že vy nemůžete nikdy jako předpokládat, kdy zrovna ten váš stroj se dostane k chodu. Ale ten Martin, my jsme jednu dobu spolupracovali s jedním klukem, který měl zkušenosti s Amazonem a s provozem nějaké služby, která počítala něco s autobusem a nějakou optimální cenu, myslím, já už si nepamatuju detaily, ale asi hledal nejlevnější ty jízdenky autobusem někde na Novém Zélandu nebo v Austrálii nebo v Americe, já nevím kde. A oni ty spot instance využívali, že oni potřebovali spočítat vždycky jednorázově nějaké trasy a měli připravený image
a ve chvíli tam ta kapacita byla, tak on prostě najelo, oni to rychle vypočítali, oni to uložili bokem a pak oni zase nepředpokládatelně někde vám tu mašinu zabijou, klidně za, já nevím, půl hodiny, nebo já přesně nevím, možná mají ty podmínky dané nějak jinak, ale jde o to, že tímhle se využívají ty díry v tom výkonu, které Amazon jako může mít. A tady jenom jako pro ilustraci, jak by to vycházelo cenově, kdybyste si jakože stejný stroj, jakože stejné síly rozjeli na provozu v těch třech kategoriích, které jsem zmiňoval, tak ten spot instances je úplně brutálně jako jinde, že než ty dvě čísla, ale je to o tom, že vy nevíte, jestli to tenhle týden jako najde nebo ne, protože prostě... Je tam hrozně velký rozdíl ještě, kde to máte umístěný, že oni mají datacentra buď v Americe nebo tady v Evropě, v Irsku. A faktor je, že v té Americe, tam je to prostě obrovský, jo, a tam tady třeba ty spot instance, to tam je furt, ale třeba to Evropě v tom Irsku, tam mají prostě méně strojů a všeho, a tak, takže tam prostě nemůžete čekat, že tam těch volných toho výkonu se tam prostě bude objevovat tak často a že to taky hraje roli, no. A třeba tady u těch prvních dvou, to je takový realističtější scéna, že pokud budete něco kutat a chcete si něco zkusit, tak zvolíte pravděpodobně tu on demand. A teprve, když vidíte, že v tom nějakou budoucnost, že byste chtěli u toho Amazonu stát nějakou dobu, tak asi budete volit tu rezervat, protože na tom fakt můžete ušetřit nějaké peníze, ale zase záleží instance od instance, záleží od síly toho stroje, protože když jsem se na to díval teďko, já myslím, že to předtím bylo jinak. Jednak ceny se liší, jestli jste v Evropě, ve státech, v Asii nebo někde, to tam jsou vždycky drobné změny, ale jsou. A teďko, když jsem to chystal, tu přednášku, tak ta rezervet varianta, když byla jednoletá předplacenka, tak byla cena úplně stejná jako ten on-demand, co se vůbec nevyplatilo. U tohoto stroje, možná u nějakého silnějšího by to vyšlo lépe, ale tady to nebylo nic moc. A nevím, abyste měli představu, jak ten ceník jako vypadá, co tady otevřu někde bokem. Je to podobná tabulka, jak to bylo s členem těch strojů, akorát je to takové, že tady si zvolíte to datacentrum, které pro vás je zajímavé. Pro nás je zajímavé Evropa, Irsko. A tady se ty ceny aktualizují, jenom abyste viděli třeba východní pobřeží, tam toho je asi nejvíc těch strojů. Mm-hmm. Tak je tady třeba 13 za hodinu a tam bylo 14 v Evropě. Ono se to nezdá, ale prostě tyhle ty drobné rozdíly nějaký vliv mají. No a tady si zvolíte, jaký systém tam budete mít. Schválně, Windowsy jsou dražší, to se dalo předpokládat. A jdete dál prostě a tady to máte vyjmenované znovu ty parametry a jsou tady i ty ceny a u těch rezervovaných instancí tady je to zase na jeden roční a nebo na tříletý úvazek a kolik zaplatíte, tady to je to fíčko, které musíte jednorázově zaplatit. Když budete chtít M3 Medium na jeden rok, tak jim musíte dát na ruku $110 a pak máte 0,064, což je úplně stejná cena, myslím, jako byla tady M3 Medium, ne, tak je to malinko menší, tak to jsem se možná blbě díval, nevím. Ale jakože ten základ... Myslím, že jsi zase musel přelínat, protože to vždycky, nebo co já vím, taky to vždycky bylo trošku levně. Nevím, na co jsem se díval, ale právě to překvapilo. Možná jsem se... To nedávalo smysl, že jo. Možná to bylo v tom Irsku. Ne, počkej, ale tohle mám východní pobřeží, tak dejme si schválně Irsku. Dívej. Máš tam Irsko taky? Irsko, M3 Medium, 0,77, jo? Ano. A tady? Když si vezmeš na rok, tak máš 0,77 za hodinu. Ty jo, tak jsem to vyhrál. Ale to fakt nedává. Ale já mám pocit, že to tak fakt nebylo. Že se to vyplatilo i s tím, protože my teď máme předplacené na ten jeden rok. Ty instance. No ale jaký to máš smysl? Je to dražší. Ale mám teďka C3 large. No, je to dražší o $110. Ale já mám pocit, že to fakt tak nebylo. Já si fakt myslím, že oni celkem dynamicky jako mění jednak tu cenovou politiku. Jednak to snižují dlouhodobě, jako tu cenu. Přidávají ty stroje, rozšiřují služby, ale asi dochází i nějakým tady těm, protože tady se to vyplácí až u tohohle. A je otázka, jestli to vyplácí. Právě spočítat si, jako jestli to pro mě dává smysl nebo ne, to je skoro jedna z nejtěžších věcí, co tam jako okolo toho to jsem chtěl můžete říct, koumat. Že na cloudu je jedna jako fakt těžká věc a to je dozvědět si, když platí. Ale ano, ale zase finta v tom, že tam je ten marketplace, že vy si platíte třeba na 3 roky, když si myslíte, tohle využiju. Pak zjistíte třeba za půl roku, že potřebujete silnější stroj a máte předplacenou tu levnější variantu, tak by na tom marketplace můžete jako někomu prodat. Mm-hmm. Jo, to jsme myslím takhle koupili zrovna ty instance. My jsme totiž nakupovali ty rezervované na jeden rok a šéf to nakupoval přímo jako oficiálně přes Amazon, ale z toho marketplaceu, kde to vycházelo zase ještě něco lépe, protože nikdo to neodhadl a zbavoval se přebytku, takže to pro nás vyšlo jako lépe potom.
No a tak... to myslím, pak můžeš vyměnit třeba za dvě slabší, nějak poměrově, že si koupíš silnější a pak ji vyměníš za dvě. To nevím, člověče, to já nevím, jestli standardně ne. A někde jsem to tam četl. Je to možné, on tam tyhle dokumentace a toho textu okolo je strašně moc. A oni to ještě tady mají v tom ceníku rozlišené tak, že prostě mají tři kategorie. Light, Utilization, Medium a Heavy. A to už je potom úplně ultra hokej v tom, jako, protože to už je prostě tolik parametrů, jakože navíc oni jsou všechno takhle jako vágně zadané, jakože tak tam budeš mít, já nevím, silnější výkon, nebo jako co, nebo já nevím, jako. Ale my rozhodně jedeme v tom drobném, jakože zatím. Ale je to zase celá věda. No ale uděláme si nějaké demíčko. Tam u těch třech variant, tam je rozdíl vlastně v té cenové, teda v té hodinové ceně. A v té části, kterou platíš na začátku. No. Jo, a když je ta cena na začátku vysoká, tak hodinová se bude pak nižší. Takže vlastně ty se musíš rozhodnout, jestli ten server ti poběží non-stop, anebo že ho nikdy vypínat, tak si koupíš to, kde máš nejlevnější hodinu. No, obecně k těm cloudům, já myslím, že... To je takové vždycky sporné, jako co ti dává větší smysl, nebo... Já si říkám, ano, existuje nějaká služba, kde by člověk si oznámkoval, na čem nejvíc lpí, třeba vybral potřebu. Jsou kalkulace, jako jde ti o to vypočet ceny? Ne, jde mi o to, že bych si třeba navolil, že pro mě nejdůležitější paměť, takové věci a vybralo by mi to nejvýhodnější. To se zorientuje, že to není tak těžké a oni minimálně, určitě existují kalkulačky, jakože si můžeš nechat vypočet, kolik budeš mít měsíční palbu, když si vybereš nějaký stroj. A nedíval bych se, kdyby právě takový, jak ty říkáš, ty nějaký takový selektor, že co je pro tebe nejdůležitější, on ti navrhoval nějaké varianty existovat. Toto je rozhraní, nebo takhle, on tady ještě čuknu na tu kostičku, to je, tady se objeví ten přehled, který jsem měl v těch slidech, to je prostě sada všech těch služeb, které oni mají. Když si čuknete na EC2, tady je nějaká nástěnka, vlevo je menu, já to postupně budu procházet v těch slidech, ale takom si jenom ukážeme, jak teda se ta instance vlastně rozjíždí. Tady máme nějaké dvě, které, na kterých teď my kutáme. To je náš jakože devil účet, na kterém zkoušíme věci. Tyhle dva řádky říkají, že tam jsou nějaké dva stroje, které jsou teď vypnuté, mají nějakou sílu, mají nějaké IDčko, blablabla, nějaké údaje. Ale to nás tím nezajímá. Čukujeme na velké modré tlačítko a tím jakože začneme startovat ten stroj, projdeme nějakým formulářem nebo nějakým postupem a na konci to pustí. První volba je ten systém. Tady oni mají předvyplněných, já nevím, 20 variant třeba nějakých těch nejobvyklejších, které si můžete vybrat. Pokud vám to nevyhovuje, kliknete tady, které můžou být vaše amička, které jste si připravili, nebo ten marketplace, ve kterém jsme byli, a community, a my to ani nevím, co je. Ale tady možná se dostaneš, dívej se, tady si můžeš třeba podobně, jak jsi říkal, nějakým tím vybrat, že chceš CentOS, tam v 32 bitech, a s nějakýma dalšíma parametrama zužuje ti to jako výběr. Ale teďko jenom pro to demo, tady vybereme Ubuntu, třeba tady. Vybral jsem systém. Druhá volba, musím volit typ té instance. A tady si už volím právě, jak silný stroj to má být. Tady ten druhý sloupeček říká právě, že to je takové to kódové označení, co to je. A kdybyste se v tom ztráceli, tak tady je právě počet těch virtuálních procesorů, kolik to má paměti, jaký typ disku a tak dále. Vybereme tu naši M3 Medium třeba. Další. Teďko, kolik jich chcete? Tak 50, nebo já nevím, jako vyberete si prostě číslo, které vám dává smysl a my necháme to jedno, protože nás za to teďko budou celovat už. Tady jsou nějaké detaily, k tomu se dostanu třeba zase za chvilku, ale chceme spouštět prostě jeden stroj. Tady si volím, jaké disky to bude mít. Defaultně každý má jakože nějaký root disk a může tam mít i nějaké další disky. Nechám to zase v tom přednastavení, jak to tady je, jenom to rychle projedeme. Předposlední možností, nebo možná vlastně druhou od konce je, že to můžu nějak otagovat, to znamená, můžu si ten stroj nějak označit. Ve chvíli těch strojů v tom cloudu budete mít strašně moc, tak musíte mít nějakou politiku, jak si je značkovat a ty taky to je ono. A poslední věc jsou nějaké security grupy, to znamená nastavení firewallu, jakým způsobem se na tu mašinu dostat a jaké má otevřené porty. Defaultně je tam otevřená jenom 22, jakože se má dostat přes SSHčku, ale nic víc. A když to všechno mám hotové, tak tady už jenom review, kde si můžu podívat, jako jestli teda všechno sedí tak, jak jsem si to já nastavil. On mě tady upozorní, že prostě bylo by fajn, kdybych tam pořešil ještě trošku víc tu bezpečnost a že ta instance, kterou jsem si zvolil, tak už není v jejich, tenhle termín si zapamatujte, free usage tier,
Tier. To je, když se tam přihlásíte poprvé do Amazonu a zřídíte si účet, tak oni vám dají 750 hodin zdarma. A můžete si tam jako s tím hrát, drobnou celkem dlouhou dobu, aniž byste utratili nějakou výraznější částku. Tomu vám řekne možná Lukáš. Není to náhodou, já mám totiž dojem, teď jsi mě trošku zmátl, protože já jsem měl za to, že to je 700 hodin měsíčně zdarma, když to je instance toho Liknu. Dřív to bylo tak, že jsi zaregistroval účet a dostal si takhle na talíři, tady máš 750 hodin jo. Provozu. Měsíčně. No předtím to bylo, jako absolutně. Předtím jsi měl prostě 750 hodin. To bych asi byl na ten měsíc. No to je víc, oni říkali, že to je tak udělané, aby byly pokryté i ty přestupné měsíce a takové ty 31 dnů versus 28 dnů a takhle, ale samozřejmě jako je to omezené na nějaké instance a to je podle mě omezené jenom na tu jednu jedinou a to je ta jedna mikro, to je ta nejmenší. A ještě jako mají tu NUR T2. Jo, mají ještě. To se můžu klidně ještě vrátit, tady právě jak byl ten... A je to teda na rok? Původně to bylo, že já mám takový pocit, že původně před těmi dvěmi lety to bylo, že si jako nový zákazník mohl jako vyzkoušet, jestli to bude vyhovovat a dostal si jakože normálně fakt na talíři 750 hodin a spal si jak chceš. Mm-hmm. A teď to je tak, že to je teda těch 700 nebo nevím kolik x hodin za měsíc po dobu jednoho roku. Víš to, tady to je free tire T2 mikro. For first 12 months tam bylo. A to je dobrý, to je jako December. No, to je vlastně jako, prakticky vlastně máš celý rok darem. Ano, rok máš darem. Aby jsi vyzkoušel. Tak já můžu teda říct, že já jsem teď asi měsíc a půl mám ten účet a dělám denně třeba nahazuju a killuju klastry třech mašin, těch T1 mikro. Denně třeba nejen pětkrát, šestkrát nebo tak a za poslední měsíc jsem měl účet $2.30 nebo tak nějak. Ale to ten, a používáš jenom EC2 nebo používáš nějaký jiné služby? Používám EC2 a nepoužívám žádné takové ty služby, které jsou placené navíc, jako detailnější metriky a takové. Že třeba databázy, kdyby jsi nerozjel, tak to už potom bys taky možná jako něco. Jo, tak to nevím, to jsem nepoužíval na všeckou kruhu. No ale zkrátka, když máte teda jako chuť si to vyzkoušet, kdybyste tam chtěli zaregistrovat, tak fakt stačí ťuknout na to tlačítko launch, ale znovu když ukážu, kde je. A projdete nějakým 7krokovým formulářem, kde si zvolíte systém, typ mašiny, nakonfigurujete si, řeknete kolik jako instancí se má pustit, jaké mají mít disky, nějak si označíte, jaké porty má mít ověřené. Většina těch věcí se dá fakt procházet jenom jako next, tam jako ze začátku stejně jako se tomu budete asi ztrácet, tam těch údajů je hrozně moc. A když to všechno schválíte a dáte si to review a pak dáte launch, tak poslední věc, kterou si musíte zvolit, je jakože přes jaký SSH klíč se tam budete jako přihlašovat. Tak jako jeden z těch, co jsme se tam jako vygenerovali. A teď už to začíná. Teď už se prostě spustil proces toho, že ten stroj se startuje. Tady si můžeme zobrazit nějaký log, jako co se zrovna děje. Ale my se vrátíme zpátky do toho přehledu EC2. A tady do těch instancies. A tady původně byly dva řádky. Tady přibyl ten třetí a to je ten stroj, který jsme teď jakože nahodili. Tady se to vrtí a tady tahletá tečka, ona se mění z červené, žluté, nebo ona mění barvu z červené, žluté a zelené podle toho, co zrovna se jako děje. A teď ten stroj nabíhá. Tam nějakou dobu bude svítit to pending a ve chvíli, kdy je zelená, tak pak tam bude tady ještě status check, tady bude nějakou dobu svítit ty přesýpací hodiny. A až bude úplně všechno v cyklu, tak tady bude 2/2, jakože dvě nějaké kontroly, jestli, no, tak teď už jede, jako, no. Takže prostě ten stroj jede a ještě on tady dělá nějak kontroluje asi nějakýma interníma mechanismama, jestli všechno v pořádku nebo ne. Nicméně teď už si na ní můžu ťuknout, na tu mašinu, a tady v té dolní polovině se mi objeví nějaké detaily už o tom stroji. A aby jsme si dokázali, že teda opravdu ten stroj jako jede, tak tady si skopíruju IP adresu, na které se rozjel. A můžu se tam přihlásit s pomocí toho klíče, který jsem tam uvedl, že můžu používat. Ubuntu. Není to tak, že dokud tam... Ne, právě jsem si vždycky myslel, že ten check musíš čekat, než bude dojede, ale ne, já jsem právě to teďka měl, vidíš, on ještě konverzace jako inicializuje, ale mám pocit, že když už to zazelená, tak už tam pak můžeš začnout. Já si myslím, že to je fakt nějaký jenom interní, jako ten,
a fakt se na té mašině. A jako může se to dokázat tak, že když bychom si vzali tady to, tohle to je jakože webová adresa nebo URL, na které by ta mašina měla jet. Ale když to teď tady zadám, tak neuvidím nic, nebo ono to bude furt nahrávat a pak mi řekne, že tam nic není. A to ze dvou důvodů. Schválně, víte, proč tam nic nejde vidět? Ty neříkej. Jednak je tam ta, tady jsou ty security groupy. Když se tady podívám, tak tam je povolená jenom 22. To znamená, že tenhle toto provoz probíhá přes port 80, tak ho tam musíme povolit. Takže můžu si tady třeba vlézt do nastavení těch security group. A tady je povolená SSHčko, můžu to zeditovat, přidám pravidlo, že tam chci mít HTTP povolený s kamakoliv. Já to teďko jenom tak posvištím. Uložit a teďko mám ten port vytvořený, vrátím se zpátky tady do instances. Tady ten stroj full running, furt se inicializuje, zkusím asi signál, není dál, není. Tady bokem se teda znovu otevřu tu URL adresu, teď je 80 povolená a furt tam nic není. Protože tam není žádný webový server, že tam jako nemá co jako by reagovalo na to 80. Tak si tady můžu přihlásit jako root, dám apt, get, install, nginx. Souhlasím se vším, jako vždycky. A teď prostě tam se nainstaluje na tom, no tak jsme tady. A teď když udělám to samé, tak už bych měl vidět nějakou úvodní stránku, no, tak jsme tam. A zase, důkaz místo slibu, share, hangings, html, tady je ten index.html, který, to je ten nějaký defaultní adresář, kde on ten má, takže tady změníme hlášku, welcome to Kalci na webu, uložím, vrátím se zpátky do prohlížeče, a je to ono, fakt ta mašina najela, fakt je to ona. Nelžu. Takže to bylo jen takové, jakože fakt tři nějaké takové charakteristiky, které mi přišly jako důležité zmínit s tím, jak jednoduché fakt je tam tu virtuální mašinu rozjet, ale teprve teď to začíná být zajímavé. Já jsem to tak jenom v rychlosti teda na začátku řekl nějaké tři charakteristiky, ukázal jsem vám, jak rychle se to dá rozjet, že to je fakt jenom pár kliknutí. A teprve teď se dostáváme k těm detailům. Jako vždycky, ten ďábel je ukrytý v nich. Jakmile se do toho EC2 ponoříte, tak se připravte jako na dlouhé hodiny studování nějakých dokumentací a tím, že si budete tu stránku číst třeba pětkrát, než pochopíte, co tam jako, nebo pochopíte, dokud se budete cítit jako komfortní jako v té stránce, jako že aspoň trochu víte, kde co se jako píše, jako než to pochopíte. Je tam toho strašně moc, jako, fakt strašně moc jako detailů, které objevujete postupně. A teď já je budu tak nějak procházet. Toto je jakoby číslo jedna asi. Amazon má nějaká datová centra rozmístěné po světě a to jsou ty oranžové tečky. Ameriku má samozřejmě pokrytou jakoby nejvíc, to je to východní a západní pobřeží, pak má něco v Jižní Americe, v Evropě to je Irsko, a pak Asii má pokrytou Japonskem, tam někde těma, to je co? Indonésie a Austrálie. Ty datové centra nejsou stejně velké, to nejsou ekvivalenty. Já jsem viděl tenhle ten obrázek ještě v jiné variantě, kdy tam ta tečka měla různou velikost podle toho, kolik instancí v té lokalitě jelo. A úplně největší je to východní pobřeží americké a hnedka dvojka je Irsko. Jo? To jsou dva nejokupovanější regiony. Takže první volba, kterou vy máte, když s Amazonem začnete koketovat, je, kam to vlastně umístíte. Sami jste viděli, že třeba ceny za hodinu provozu se liší podle toho, kde to je a je to levnější ve státech než u nás. Takže to může být třeba pro vás argument, proč to rozjet někam tam. A my třeba to provozujeme v Irsku, protože prostě většina našich zákazníků je z Evropy a chceme, aby prostě ty latence v té síťové komunikaci byly co nejmenší, tak to prostě přirozeně dáváme jako blízko tomu našemu regionu. Údajně se chystá nějaké datové centrum v Berlíně, což by možná mohlo být taky ještě zajímavé, ale tam nejde až tak, nebo já zase nemám v hlavě takovou tu mapu, kde vedou ty hlavní trubky internetu, tak jestli třeba Irsko na tom není jako potom stejně líp, než ten Berlín bude, já vůbec nevím, ale jenom prostě, že se asi bude budovat ještě nějaké další centrum u nás. Takže regiony to je taková ta hlavní kategorie, kde vlastně ta vaše aplikace může běžet. Potom, když se teda vyberete některý z těch regionů, tak v rámci něm máte zóny, to je to druhé, tak k tomu teď obrázek žádný není, ale zóny si představte tak, že prostě vyberte si teda třeba tu Evropu, Irsko a oni tam mají tři baráky, které jsou prostě různě v Irsku někde. A vy si vyberete některou z těch zón, které oni označují
A, B, C, prostě písmenkama. A můžete si vybrat, který z těch baráků vám pojede, nebo který budete využívat k tomu, abyste tam rozchodili instance nebo nějaké další služby. A ti machři, což my zatím nejsme, to dělají tak, že tu webovou aplikaci provozují ve všech těch datacentrech, protože tím eliminují, když by byl nějaký výpadek, jako že by fakt do toho baráku jednoho praskl blesk, tak vám ta aplikace jede z těch dvou dalších. To my teďkom neděláme. My teďkom jedeme z jednoho regionu, z jedné zóny, ale prostě výhledově to chceme udělat taky tak, aby tam bylo prostě to rozdistribuované v té lokalitě do více míst, aby jsme právě předcházeli nějakým problémům. A potom je tam ještě nějaké nižší členění, ona to říká, nějaká takový ten velín, nebo co to je? Je tam ještě něco, co vy nemůžete ovlivnit, ale je tam prostě jakože takové dohledové centrum toho Amazonu. Placement group, Placement group, myslím, že ne, to bylo něco jiného, nevím, nějaký termín, ale je to taková prostě takový kapitánský můst, který si představuju, kde prostě oni to spravují v tom daném regionu, vy k tomu nemáte, k tomu není žádné API, není tam žádné rozhraní na webu, ale tam se jako kontroluje, ta infrastruktura celá jde tak, jak má. A říkal nám právě, my jsme byli na školení s Lukášem k tomu Amazonu a říkal nám ten chlap, co tam byl, že se kdysi stalo, že někde v Americe právě došlo k nějaké chybě, oni se střelili, já teď nevím, jestli DNSka nebo něco, a na nějakou dobu to prostě celý ten region nejel, prostě to nefungovalo. Ale nemohl s tím nikdo nic dělat, protože to byla chyba jako v tom ovládacím centru. Takže věc číslo jedna, když to chcete tam někde provozovat, tak si musíte vybrat kde. Jednak jako geograficky, jednak jak ten barák, zjednodušeně řečeno. Druhá věc. Možná jste si to všimli, ale když jsem tam naklikával tu aplikaci, tak se tam volilo v jedné té záložce i to, jaký disk to bude mít. Amazon má, doufám, že snad jenom tyto dva, nebo tam nedá zase na žádný jiný, dva typy disku, Instance Store a EBS. Ten rozdíl mezi nimi je takový, že když si představíte, že chcete rozjet virtuální stroj, tak si to představte, jak to asi vypadá. To bude někde nějaký server, nějaký rack, on tam nebude mít jeden, ale může tam mít stovky. A prostě když přijde ten požadavek od vás, tak oni některý z těch racků vyberou a na něm začnou rozjíždět ten virtuální stroj. A přímo ten rack má na sobě i jako nějaký hard disk. A to je ten Instance Store. To je prostě disk, který je fyzicky přítomný na té mašině, na kterou vás oni jako vyhodili a na které máme jako najíždí ta instance. V porovnání s tím Elastic Block Store je nějaký síťový disk, který jede pravděpodobně úplně někde jinde a jenom se v určité chvíli jakoby připne k té vaší image nebo k tomu najetému systému a můžete se na něho dostat. Charakteristiky jsou takové, že ten disk, ten instance, ten, co je přímo na serveru, tak ten je daný tím, jakou instanci toho virtuálního stroje si volíte. Když si zvolíte M3 Medium, tak tam myslím máte 4GB SSDčko. A nejde to změnit, to je prostě takhle přiřazené. Když si zvolíte nějaký o 3 kategorie vyšší, tak pravděpodobně ten disk bude taky větší. Prostě volba, nebo ten parametry toho disku jsou dané tím, jak silnou instanci jste si zvolili. Co je další jako důležitá věc, je, že nejsou persistentní. Ve chvíli ten stroj vypnete, tak ten obsah na tom disku se smaže, nenávratně. To prostě mizí. A když byste si zvolili ten Instance Store jako disk, ze kterého se bude bootovat, tak se připravte na to, že vám to bude trvat přibližně těch 5 minut. V porovnání s tímto EBSko je síťový disk, je úplně někde jiný než ten stroj, který vlastně potom hostuje ten váš virtuál. Vy si u něho můžete jemně volit parametry typu velikost v gigabajtech, typ, teď momentálně nabízí 3 typy, je to klasický magnetický disk, SSDčko, anebo SSDčko s nějakým garantovaným, s nějakou garantovanou prostupností. A to iOS je taková specialitka, že vy když chcete mít nějak zase jistotu v tom, že tam budete mít nějaký větší IO výkon, tak si můžete kdyby připlatit za to, že budete mít nějakou konzistentní, nějakou stabilní trubku k tomu disku, kterou budou proti ty data. Jsou persistentní, když vám zdechne ten stroj, tak to, co by na tom disku bylo, tak tam zůstává. A když budete mít EBS jako ten startovací, tak tam vám to najde 5x rychleji přibližně. Můžu se vrátit tady zpátky k tomu demu, jak jsme si ukazovali. A znovu se podívat do té sekce, jak to tam najíždělo, když tady zase kliknu na běžící instance, spustit, tak zase vyberu Ubuntu. Beru M3 Medium, toto nechám, jak je, a teď tady ten storage. A tady si to volí, jo, tady to je. Můžu tady přidat disku, kolik chci,
nebo asi tam je nějaký limit, ale prostě tady tady naklikám, můžu tam fakt připojit, přimoutnout, jak chci, ale všimněte si jedné zásadní věci. Nemůžu volit tady, tam nic není, to je ten root disk. Root disk je něco speciálního, to je prostě disk, ze kterého najíždí systém. A vím, on může být EBSko a může být ten Instance Store, ale už tohle to je volba, kterou musíte provést na samotném začátku, protože ovlivňuje to minimálně to, že ten stroj bude různě dlouhou dobu najíždět, to je první parametr, a taky to ovlivňuje to, že když ten stroj z nějakého důvodu zastavíte, tak prostě o všechno tam přijdete. No a za druhou stranu může pro vás hrát roli to, že ten disk je přítomný přímo v tom hardwareu, přímo v té bedně, a možná, že prostě ty jednotky procent, které by v tom výkonu měly být oni lepší, jsou pro vás na to i důležité, že to rozjedete z té Instance Store. To záleží, jako obvyklejší jsou asi ty EBSka. A když si teda zvolíte to EBSko, tak kromě toho, kde bude přimoutnuté a tady si můžete říct dokonce i z jakého snapshotu, my tady máme už nějaké připravené, z jakého snapshotu on najede ten disk, tak si tady zvolíte tu velikost, všichni teďko mají nastavené 8 GB, tady si zvolíte, jestli to bude SSDčko, nebo takové to kvalitnější SSDčko s tím garantovaným nějakou prostupností, anebo ten magnetický, líší se to potom v ceně. Tady je, jestli se má, když zastavíte tu mašinu, nebo když zabijete tu mašinu, tak jestli má automaticky pozabíjet i všechny ty disky okolo a nějaké šifrování. Takže tady na této stránce si volíte právě, jestli to bude to nebo ono a má to své důsledky. A to až takové, že když si tady na začátku volíte ten systém, tak už tady přímo je napsané, na jakém tom root disku ta image se dokáže rozjet. Už samotným výběrem image, nejenom že vám to zužuje výběr těch seznam těch strojů, na kterých to potom můžete provozovat, ale zužuje vám to i možnosti v tom, jakože jaké disky, nebo z jakého disku ono se to rozjede. My jsme třeba jednou dobu koketovali s tím, že bychom chtěli fakt ten Instance Store, že nám to přišlo, že by to mohlo být rychlejší. A jako to je tam minorita. Většina z nich je tady, že najíždí z toho EBSka. Tady, já myslím, že možná že snad ani žádný nebude jako na tom Instance Store. Takže to je k diskům, jo? Můžu ještě dotaz? No. Co by byla tam připravená jako instance toho disku? K čemu jako je to vhodné? Ten snapshot? Toto? No. My to používáme tak, že používáme Docker. Já nevím, jestli tady byl, nebo no, si toho Lukáš. To jedná, no. My používáme prostě Docker, což je nějaký systém, že my si připravujeme takzvané kontejnery, které už v nich je nakonfigurovaná třeba aplikace nebo nějaký logický celek aplikace a pak to skládáme ty kontejnery mezi sebou, jakože to je takové Lego, takové větší stavební prvek. A my těch dokrů, těch kontejnerů máme teďkom třeba okolo 10, které nějak mezi sebou propojujeme. Počkej, ano, kontejnerů nebo kontejnerů. Imidží? No, kontejner vznikne z image, nebo jako image, promiň. Protože... Jo, Docker už je to, co... Kontejner je už to, co běží. To jsem si vylámal. Jo, kontejner je to, co běží, já jsem se spletl, promiň. Image je to, z čeho najíždí. Ale prostě máme nějakých 10 typů a ono celkem trvá, než oni se jako zbildí, než se připraví. To je třeba 10-minutový, 15-minutový proces. Ale my to děláme jakože, nebo teď máme na to skript, že to prostě pustíme, ono to udělá, ale zavěsíme to na nějak, buď to na GitHub, nebo na nějaký povel přes IRCčko, nebo nějakou takovouhle jakoby vstupní bránu, že když prostě přijde ten povel, teď je čas, udělá se změna ve zdrojových kódech, tak mi přebildí ty image, tak on to udělá a na konci toho procesu udělá snapshot z toho disku. Úplně na jiném stroji. A když potom najíždím jakoby stroj, který už má tu funkci dělat, tu aplikaci, tak my jenom řekneme, že mu přimoutneme disk, který bude vycházet z toho image, a on má na tom všechno připravené, a ten stroj najede, pokud si zvolím, že to je ten, co je najíždí z EBSka, tak on najede do 1 minuty, a já za minutu jsem schopný tam nahodit prostě celou naši aplikaci, no. Víš? Takže tohle to je jakože, nebo můžeš to použít, že třeba budeš snapshotovat, dáš si EBS disk, jako přimoutneš si další, a budeš na něm ukládat Postgre databázi, nebo prostě databázi. A děláš si s ním pravidelně snapshoty a když potom najede nový stroj, tak jenom řekneš, že to chci z posledního snapshotu a tam ti nahradíš třeba stroj, který ti klekl. Jo, takže to je jakože výchozí snad. Když to neřekneš, tak ten disk je prázdný, tam nic na něm není. Musíš se dokonce... Si tady mám nějaké persistentní data uložené a případ, pokud se jedná o nějaké konfigurace nebo image, to, co ti běží dál, tak jako kdyby už mu je dáš předpřipravené. Rozumím, jo. Můžeš, jako dívej se tady, ten root disk, tady to má předvyplněné. A to není nic jiného, než snapshot z toho systému, jasný, který jsem vybral v prvním kroku. A to je synonymum, ty nemusíš se na to pohlížet, že to je jenom vždycky snapshot systému, který jako, to je to, co tam jako to srdce toho systému, ale klidně to může být snapshot nějakých dat tvých, nebo nějakou stavu prostě.
Ale je to nepovinné. No? Oni se pak přimoutí tam někam. A oni se přimoutí tady prostě po to písmenko, co ty si zvolíš. Jasné. A pak už si s nima děláš, co chceš. No, pak ještě navíc vevnitř v tom operačním systému si to pak můžeš přimoutovat, kde chceš. My to třeba děláme právě, jak říkám, s tím Dockerem, takže se Docker samotný očekává někde ve varlib Docker nějakou systémovou strukturu těch bridgeů právě, nějaké informace, meta informace o těch kontejnerech a tak. A když to tam nenajde, jako ty to můžeš v tom CoreOS říct, hele, tady tenhle ten snapshot mi si přimontuji pod varlib Docker, protože já už tam mám něco připravené a on potom ví. Ale jako nemusíš to dělat. Když to tak uděláš a ten snapshot bude prázdný, tak bude prázdný, ale ty pak musíš na každou tu mašinu s tím CoreOS jít a říct, hele, jak budu používat teď těch 10 imageů, tak mě stáhni z Docker Hubu. Ale to trvá, nevím, třeba 20, 30 minut. Takže je to neefektivní. Takže je jednodušší udělat si snapshot. A ještě bys to čekal. A ještě Honza mi připomněl jednu důležitou věc, že ten Instance Store, tím on má jako zdánlivě samé nevýhody. Jo? On prostě maže se, nejdomíní parametry a tak dále. Ale on se dá jako využít třeba pro cacheování nějaké lokální nebo tak. A co je parádní, že za něho se nic neplatí. On je součástí té instance, kterou ty jsi zvolil. A tohle to máš jenom jako takový bonus navíc. A třeba v případě té M3, té instance, kterou my používáme, to je fakt rychlý SSD disk přímo na tom železe. Takže fakt jako je to užitečná věc, kterou máš k dispozici. A nic ti nestojí, když to jakýkoliv další EBS disk, za něho platíš. Za jakýkoliv EBS disk platíš. Jednak se tam platí, a to už je zase taková ta sviňárna, že se to strašně špatně počítá. Ty platíš, myslím, za IO operace a za okupované místo. A tam už to tak jako blbě počítá. Jako. Není tam ještě rozdíl upload, download třeba? Jako? Mezi datacentra má 100%, když by si kopíroval něco z Irska do Ameriky, tak to 100% zaplatíš. Obecně platí, že když u těch služeb, oni tam, jako zas asi to není úplně absolutně všude, ale mám pocit, že když probíhá nějaká síťová komunikace v rámci jednoho regionu, tak je zdarma většinou. Tam za to nemusíš nic platit. Problém je, kdybys to chtěl kopírovat mezi regionama. Amerika, Asie, Evropa a tak. A není to ještě jako nevýhoda toho EBS disku, ještě ta případná jako ta síťová latence? Musí jako trochu, jo, ne? Hej, já jsem právě to řešil, právě že my jsme tam řešili právě to buildění těch dokrů nám trvalo strašně dlouho. Pak se ukázalo, že to bylo úplně něčím jiným, ale já jsem asi den, nebo možná dva dny, strávil, že jsem dával různé kombinace těch strojů a těch disků, právě ten instance a ten EBS a tak. A pak jsem právě i googlil, jestli jsou nějaké performance jako testy toho. A to je taková černá magie. Mně přijde, že prostě jako čistě logicky by měl být rychlejší ten Instance Store, ale ono to tak někdy nebylo. Někdy prostě vyhrál, u určitých instancí vyhrával EBS, u jiných zase vyhrával ten Instance Store. Jako obecně mám pocit, že ten Instance Store by měl být rychlejší a klidně bych se ho nebál použít na takové ty diskové cache a podobně. Ale ve skutečnosti je to jedno raidové pole. Ne, tenhle ten by měl být fakt na tom, tenhle by měl být přímo na tom hardware. Já myslím, že by to mělo být jako fakt jako blízko k tomu tvojí virtuální mašině. Mělo by to být lepší, ale no, ještě celé to Amazonu záleží, kde je váš soused. Když si rezervujete virtuální server, to musíš ještě dostat. Tak prostě to běží na nějakým fyzickým serveru, a když máte jako malý výkon, tak kolem vás je 10 dalších třeba těch virtuálních serverů. A stejně tak u toho EBSka, prostě je to nějaký diskový úložiště a síťový, kde ty EBSka má zase hromada lidí. A já mám dojem, že jsme jako jednu nějakou dobu řešili, že nám ta aplikace jako nějaké věci, co právě valí na tom disku, třeba nevím, 4 ráno nebo tak jako tuhly, a řešili jsme jako, kde je problém, a jedna právě z těch věcí, nebo z těch, po čem jsme šli, bylo to, že vlastně tam třeba někdo to EBSko využívá třeba jednou za den na nějaký zálohy nebo tak, vlastně navalí tam obrovský síťový provoz do toho síťového disku a pak jako, když zdržuje ty ostatní lidi, co to chcou taky využívat, nebo se to prostě sejde dohromady, tak on tam prostě to třeba blbě jako vytíží a pak vám jako nějaké věci, co normálně jako běží v pohodě, tak vám drhnou, takže můžu tam hrát vlastně u toho oproti tomu Instance Store, kde to máte přímo v tom počítači a nebo to EBS, které posítí, tak prostě ta vlastně zátěž té sítě tam může hrát roli taky. Ale jako není, rozhodně není jako jednoznačný vítěz. No. Jsou to dva různé principy. Já myslím, že nejcharakterističtější na ním je ta persistence. Podle toho se to jako asi nejvíc jako rozděluje, že prostě buď mi záleží na tom, že ten obsah zmizí, anebo prostě ne, on tam musí za každé okolnosti zůstat. Jako a... To je asi.
A ještě můžu poslední dotaz. Aha. U toho persistentního... U toho EBSka, no. U toho jako kdyby SSDčka klasického. To instance. Tak tam je možnost do něj jak kdyby nalít jako image vlastně při jeho spouštění. Musíš si dívat se, když si tady vybereš... Počkej, já mám ten odkaz. To znamená, že zase bych do něho vždycky nasypal jako kdyby uložený snapshot něčeho? Technicky to funguje tak, že když ty si volíš v tom prvním kroku, jaký stroj ti má naje, tak si volíš image, systém. A ten už je upečený s tím, že root device, to znamená z tohohle disku se bootuje, je EBS. Ale zkusíme si schválně najít, jestli tady je... To ne, to by nám nevadilo, to by se mohlo být jako další doplňkový vlastní, ale vlastní si schopný si připravit jako kdyby stejným způsobem. Můžeš si připravit. Kdyby si ho používal třeba pro cache, tak by si do něho vlastně nalil jakési aktuální poslední data, že jo? Z nich vyjdeš, ať se to neplní celé znovu, že? Tam je rozdíl v tom, že ten stav toho disku u EBSka se obnovuje ze snapshotu. Já nevím, jaký tam mají file systém, jako to nevím, jak to přesně funguje, ale to je snapshot po síti a je to právě ta minuta. A když natahuješ v případě, kdyby to byl ten root disk a řekl bys, že root disk je instance store, tak ten image je uložený na S3 a on než probublá prostě infrastrukturou k tobě, tak kvůli tomu to trvá těch 5 minut. Jo. Takže kdyby si ty připravil nějaký image, tak ho asi technicky musí nahrát na S3, nějak tam uvést, že ho budeš tam tahat a bude to trvat o něco díl. Ale jako myslím si, že by to mělo jít. Jo, tak promiň. Počkej, v tom kroku 4, jak si nastavuješ ty disky, tak můžeš vybrat snapshot? Podíváme se. Tak je to i u toho instance store? Podívám se, já nevím. Ne, to máš v tom prvním kroku, dáš choose EMI? Tak tady to jsem možná kecal, tady to není. Ale ne, to určitě to jde u toho rootu, to tam prostě jde a funguje to tak, jak jsem popisoval. Jo. Ale tady ten instance, tak ten nejde. To jsem prostě zanobuloval. Na partitionu. Jo, a vlastně tam, jo, oni tam vlastně... To mám tady na tom obrázku tady za těma amíčkama, počkej, se vrátím tady a k těm amíčkům se vrátím hnedka. Já tady mám nějaký životní cyklus instance, z tohohle to bude vidět. Když máš root disk, tak to jsou tady tohleto. Teda, když máš root disk, který je ten instance store, tak to jsou životní cykly. On prostě buď jede, rebootuje a pak zase jede, rebootuje, jede, anebo zdechne a je prostě mrtvý. Uh-huh. Ale EBSko, protože si pamatuje stav, tak toho můžeš uvést jako do stopu. A z toho stopu zase můžeš spustit, aha, a nebo ho zabiješ. A to jenom právě díky tomu, že EBS si drží ten stav. Když to tak instance store, tam třeba v tom rozhraní, v tom grafickém toho Amazonu, ti ukážu. Tady, potom když si jakože pravým tlačítkem klikneš na ty instance, které ti tam běží teďko, my tam teďko máme tu jednu běžící, tak tady já můžu ten stroj zabít, rebootovat nebo stopnout. Ale kdyby měl root disk ten instance store, tak tam stop není. Tam je jenom to termíny. Tak je tam jenom termíny, protože tam prostě stop a termíny je to samé. Protože on ve chvíli ten stroj zastavíš, tak on smaže automaticky ten instance store. Takže on tam vlastně ten snapshot tam nejde dá ani. Protože on taky při startu prostě jenom uzme nějaké místo, neřeší, co tam na něm je, a jenom ti ho dá, že ho máš k dispozici. Ale myslím, že si to stejně potom musíš ještě na úrovni systému manuálně mountnout, že jo, to tam nějak takhle, že on tam možná je někde v dev. Já myslím, že jo, on jde v dev, jakože tam to zařízení je přístupné, a musíš se na něho... A musíš udělat file systém, a musíš se sám u něho postarat, jakože si ho nějakým způsobem využiješ. A to musíš jít do toho EBSka, když to není ze snapshotu. Když to není root, tak myslím, že taky. Ty tam vidíš jenom v dev, jakože když máš ty zařízení, jakože je máš k dispozici. Já jsem přeskočil to AMI, tak jenom se k tomu vrátím. To je vlastně ten první krok, kdy si volíte systém. A to já už jsem to obkecal předtím, jako to volba systému, architektury, ten root disk jsme teďkom probrali. Taky si musíte vybírat, když si vyberete Ubuntu nějaké verze, tak to AMI samotné, to je nějaké takové IDčko, to je něco podobného jak toto, ono tady někde bude AMI ID. Tady to je prostě zase nějaké dlouhé jméno, ale tady v závorce je to krátké AMI, pomlčka 0307D674. A je to prostě Ubuntu 14.04, AMD64 architektura, serverová verze. Když si ten samý image vyberu v regionu východní pobřeží ve státech, tak bude mít jiný tady ten hash. Prostě oni ty image zase mají tam někde, já nevím, jestli na S3 nebo bůh ví kde, ale prostě ty image nemají stejné ID napříč regionu. Takže na to si taky musí dávat pozor. Launch permissions, ani nevím, co jsem tím myslel už. Ale ještě tady je bod ty virtualizace.
Do tohle já nějak nevidím, ale prostě jsou dva typy virtualizací. Paravirtualization a HVM. Ta paravirtualization je nějaká starší, osvědčenější technologie. Ta HVM měla nějaké problémy, ale postupně je stírá. Nevím o tom nic, jenom vím, že když jsme řešili jsme právě ten Docker, že jsme si ho manuálně rozjížděli pod nějakým Ubuntu a on potřebuje mít podporu kernelu 3.8 nebo nějaké číslo, nějaké vyšší. Potřeboval mít nějakou podporu, prostě nějaké vyšší verze kernelu, která nebyla. Tak jsem to musel rozjednat na stroji, který byl virtualizovaný tou technologií HVM. Tam šel upgradeovat kernel na tu vyšší verzi a tam to šlo rozjet, ale s tím PVčkem to nešlo prostě. A nebo to ještě tím, že tedy byla ta RTSková verze, ta 12.04? Je to možné, že to bylo to starší verze toho? A tam se tuším dalo dostat kernel novější. No, já jsem ho určitě dostal, nevím jak na to těchto věcí. Nevím jak. Nám to tam nějak nešlo, vím, že jsme to museli nějak takhle řešit. No. A můžu ještě teďka tady zastavit, to je zajímavé. Ano. To znamená, ty chceš nějakou konkrétní image nějakého systému. Ano. A v podstatě tvojím jako principem je vždycky snažit se ji najít už upečenou, aby si do ní co nejméně zasahoval, protože... My ji hledáme. My si šetříme práci nebo nevidíme do toho tak moc, tak my vyloženě hledáme na tom marketplaceu v takových těch... Tam jsou třeba Canonical. Ta má prostě oficiální verzi Ubuntu. To oni sami připravují přímo pro Amazon a my si vybíráme jednu verzi od nich. Oni tam mají 64-bitovou, 32-bitovou, já teď nevím, jestli mají pro obě dvě ty typy virtualizace, to si nejsem jistý, ale vybíráme přímo od nich hotovou upečenou. Ale ty si můžu dělat svoji. A vlastně mi jdi tam jako kdyby uložit. A pak si tam uděláš svůj, jakože a pak z toho startuješ ten svůj stroj. Ale u nás to je spíš o tom, že prostě my nemáme tolik vědomostí, aby jsme to všechno nachystali, jak to má být. A zase by to bylo jako porce práce, kterou bychom museli dělat, kterou my nechceme dělat. My se takhle jako na jiných spoleháme, že oni ví, co dělají. Jo. To jsem už nějak okomentoval. Prostě ta instance prostě buď jede, stojí, nebo je smazaná. Tady v tom přehledu, kde už jsem několikrát byl, tak teď právě vidíme, že jedna z nich běží, dvě jsou zastavené. Kdybych na kterou z nich klikl, dal ten terminate, tak ona mi tady bude asi, já nevím, hodinu, dvě, tři hnít, jako ve stavu terminate a pak zmizí, jako. Takhle to je někdy takhle trochu nepřehledné. Ale v zásadě jde o to, a tahle obrázek je tady hlavně proto, že je to kvůli tomu, že když je ten root disk, ten EBS, tak máte jakoby trochu plnější tu možnost, když je to ten instance store, tak prostě tam není ten stav, takže tam je jenom to běží, anebo je mrtvá, tam nic jiného není. Jinými slovy, když je to z té instance store, tak pokaždé, když to najede, tak se musíte postarat o to, abyste na ní dostali tu aplikaci svoji nebo nějak ji dostali do stavu, co chcete. No a s tím souvisí takové zvláštnosti. Velice nepříjemná věc je, že když nějakou instanci stopnete a pak ji znovu nahodíte, tak se jí totálně změní IP adresy a hostname. Úplně. Prostě ona si to fyzicky představte tak, že máte ten barák těch 100 strojů, teď jedete na stroj číslo 12, dáte stop, dáte start a on jede na stroj číslo 56. To je úplně někde jinde, to je jiná místnost, prostě on přidat jinou IP adresu a je to jako nepříjemné a my se s tím třeba jako, nebo my, prostě bylo to takový jako nezvyk. Tohle to se normálně nestává, když máte právě to VPSko. Co je ale zajímavé, že ten reboot, to znamená, že ten systém se nějak resetuje a znovu ho nahodí, tak ten to ponechává. Ten to nechá na stejném místě, ten tam jenom prostě vyvolá nějakého proces toho restartu, ale zůstáváte na té samé instanci. A reboot pravděpodobně budete používat, když tam děláte nějaký upgrade, některé upgradey prostě vyžadují reboot toho systému třeba, nebo se vám něco nezdá, tak to prostě rebootnete nebo tak. A start a stop typicky budete používat ve chvíli, kdy prostě nepotřebujete ten výpočetní výkon, teďkom ta mašina nic nedělá, tak radši stopnete a je vám to jedno, že prostě příště najede na nějaké jiné IP adrese. Ale s tím třeba prostě počítat, je to taková jako anomálie, která v tom světě těch virtuálních hostingů nebo těch hostingů a těch VPS prostě není. Já si tak zamýšlím, a když máš potom nějakou strukturu různě propojenou, třeba cache, nějaký web server, kde to může být ještě třeba klidně databáze nebo no, tak. No. Tak jak se propojí, když ne přes IP adresu, když se může změnit? Těžko, no, musíš si na to buď to vymyslet nějaký systém, anebo si pomoct ještě nějakýma dalšíma nástrojima, které oni na to mají. Mm. A ty teďko tady mluvíš o té interní IP adrese. Každý stroj má dvě adresy, má interní IP adresu, která je dostupná u té infrastruktury a pak veřejnou. Ale start a stopem se změní oboje dvoje. No, u toho stopu ona se jakoby to spárování té IP adresy s tím strojem se zruší, ale ty můžeš znovu nastavit tu samou. Nemůžeš.
To by musela být ta Elastic IP. No, to myslím, to myslím. A to je něco jiného ještě. To je tady tohleto, Public IP a Public DNS, to jsou ty veřejné. A tady jsou Private DNS a Private IP. Je to nějak nastaveno. A já kdybych teďkom dal Start a Stop, tak potom startu mi tady budou prostě, budou tady mít jiné hodnoty. Počkej, a co je teda to Public IP? Každý stroj má veřejnou adresu a internet. No, ale k čemu je pak dobrá ta Elastic IP? To je něco jiného, to je další mechanismus. K tomu se dostaneš. Jo, jo. A to je jako teďkom tady s tomhle stránkou, to nemá nic moc společného. Toto je vyloženě, že najedeš stroj a ten má automaticky přizvanou nějakou vnitřní a vnější IP adresu a hostname. A tak bys to musel řešit pomocí nějakého DynDNS nebo něco, jako jo, sám si jo, prostě. Jo, jo, jo. Tady pozavírám to na malý binec. A když máte ten stroj, který má jako root disk EBSko a zastavíte ho, tak stejně za něho platíte. Neplatíte za takovou ten hodinový provoz, že byste spotřebovali ten výpočetní výkon, ale platíte za ten EBS disk, protože to je ten, který drží ten stav. Jako nejsou to žádné palby, to jsou nějaké fakt jako drobné, to nějakou halíře. Ale platí se. $1 za 10 giga, nebo tam nějak. No, je to malinko, tam není žádný IO provoz, takže se vyloženě platí jenom za gigabajty a to je hrozně drobné. Ale prostě, kdyby ten stroj tam byl zapnutý, teda vypnutý rok, zapomenutý nějaký, tak už to asi nějak projeví na tom účtu. Takže jako těch zvláštností je jako víc a tady je nějaký link, a tady je celá taková tabulka. Jednak tady ten obrázek, co jsem tam měl, a tady je tabulka, která trochu jako ty zvláštnosti jako nějak popisuje. Ale já už to přeskočím, to nebo jsem nevěděl. A tohle už jsem říkal, toto je úplně, jestli s něčím budete odcházet tady má, tak s tímhle tím obrázkem, protože fakt to, že mi na Amazon něco jede, neznamená, že to pojede za 5 minut. S tím se smířte a takhle se k tomu prostě stavte. A reálná zkušenost je taková, že my jsme měli za ty 2 roky, jsme měli jednotky nějakých problémů a myslím si, že to právě bylo to, jak říkal Honza, ten nepříjemný soused, oni na to mají nějaký termín. Noisy neighbor, tomu říkají. Noisy neighbor, jo, jo. To se prostě stane, že na té stejné mašině je někdo, kdo prostě to vytěžuje nějak víc a vás to ovlivňuje tak moc, že prostě vám ten systém vykazuje nějakou nestabilitu. A nás se to stalo 2x třeba u nějaké takové klíčové komponenty. My jsme měli Redis v databázi a z hodou okolností jsme ji povyšovali na silnější stroj. Ona jela třeba tyho 3/4 roku naprosto stabilně, dobře na nějakém slabší mašině, nebyl s tím jediný problém. Potom už jí tam nestačilo ale jako paměti, potřebovali jsme jako silnější mašinu, tak jsme rozjeli novou mašinu, překlopili tam ty data, rozjeli to na ní, jelo to týden a pak to kleklo. A my jsme nevěděli, co je, tak jsme rebootli, jeli jsme další týden a zase to kleklo. A tyjo, my jsme potom jako skončili, jsme hledali jako logy, příčinu jsme se snažili prostě furt najít, jako nic jsme nenašli. Pak jsme se jako naštvali, pustili jsme to prostě, dali jsme stop a start, rozjeli jsme to někde jinde, od doby to zase jede v pohodě. Mm-hmm. Je to prostě, toto je charakteristika jako Amazonu jako do rámečku. Prostě když se něco kazí, když něco nefunguje, tak to vypni a zapni. Protože ono se to objeví na jiném stroji a tam je docela možné, že to prostě situace bude jiná. To je prostě fakt, se kterým se třeba... Ale důležité je to vypni, zapni, ne reboot. Reboot ne, reboot zůstáváš tam, kde jsi. A vypni, zapni zase je způsob, ale že si změníš IP adresy, takže zase možná musíš propagovat tu změnu do celého systému. Jako není to zadarmo, jako ale jenom jako, že kdyby se vám někdy stalo, že nějaká anomálie nastane, tak vypnout, zapnout je naprosto běžná jako věc, která se tam řeší. A bylo parádní, že my jsme byli na tom školení s Lukášem, to měl člověk, to jmenoval se David Pavlík, jako Čech, který pracuje v Americe a strašně jako dobrý borec. On pracoval nějakou dobu v Amazonu, pak pracoval v Netflixu, takové té video službě, co oni tam mají. A teď on pracuje pro Muska a posílají rakety na Mars, jako, fakt jako dobrý borec. A říkal, nejvíc těch zkušeností neměl, mně přišlo, že měl z toho působení v tom Netflixu, kdy oni vytěžují tu infrastrukturu Amazonu celkem jako solidně, tak Netflix má dokonce záměrně má vybudované aparáty, který má jako záměrně ty svoje stroje zabíjí. Oni prostě tomu říkají Chaos Monkey, Chaos Gorilla a Chaos King Kong. To jsou 3 nějaké prostě nástroje, které oni jako takhle jako vypustí a není to nic jiného, než že Chaos Monkey náhodně si vybere nějaký stroj a sestřelí ho. A prostě ten jejich systém musí zůstat stabilní. Chaos Gorilla sestřelí celou zónu, jeden barák celý, prostě tam pozabíjí prostě a oni sledují, co se stane. A Chaos Gorilla sestřelí celý region, celé východní pobřeží. Všechny stroje tam zabije a oni ten systém mají udělaný tak,
robustní, že prostě se s tím jako vyrovnají a jsou schopni se z takovýchhle ztrát jako celkem rychle jako zase nahodit a fungovat normálně. Ale dělají to záměrně kvůli tomu, aby jim to včas odhalovalo nějaké špatné nějaké místa v té infrastruktuře nebo v té aplikaci. Prostě celé to mají vymyšlené tak, že i takovéhle drastické změny jako pro chod té služby nemají jako vliv. A to bylo parádní. A dokonce třeba, když mají nějaké API, přes kterým komunikují s těma Amazonima věcma, tak to vždycky mají tam nějakou vrstvu, kde mají vlastní kód a čas od času tam sami záměrně zanáší chybu, protože je zajímá, jak by se ten systém zachoval, když by se dostalo nějaké odpovědi, se kterou by ta jejich aplikace nepočítala. Takže oni jsou jako kilometry před náma, jako to prostě... To mi dělat nebudeme, jako ještě dlouho. Jak s tím klukem teďka vyšel rozhovor v Dev Minutes v podcastu? Minulý... S tím Davidem? No, minulý týden. On totiž to bylo dobré, my jsme tam byli někde uprostřed prázdnin a Borec říkal, no jako se představil, jako kdo je, co dělá, a říkal, no že tady jako na dovolené v Čechách, ale prostě už to nebavilo, tak se tady šel šlahnout nějakou přednášku, jako, že prostě vyloženě mu nevyhovovalo, jako to, že bylo... Strašně příjemný týpek, no. A byl parádní a říkal nám, že jestli někdy budeme ve státech, takže máme zavolat a že nás provede jako po tankodromu, kde vystřelují ty rakety. Jako. Ale říkal, že my jsme jako záměrně zanáší ty chyby, aby to otestovali, že to funguje při těch chybách. To děláme taky. Nezáměrně, ale taky to prostě. Oni prostě mají moc dokonalý systém, že se jim tam chyby nedostanou obylem, takže musí dělat záměrně. Jestli bych na tom školení říkal, že jak měl že mu jako docela naboural ten Netflix představu o tom, že ten cloud je jako nekonečný, jo. Že se jim si stalo, že nahazovali tolik instancí, nebo chtěli nahodit tolik instancí, že sám jako Amazon neměl tolik mašin, aby to jako spustili. On říká, pro lagy ty cloudy jako mají nějaké hranice. On tady mimochodem, jako dobré, no? Tady na té EC2, tady je záložka limits a tady to je vyjmenované, tady jsou limity. Pokud jako já na svém účtu mám možnost spustit maximálně 20 instancí C1 Medium. C1 XLarge taky 20. A takhle je tady vyjmenována každá ta metrika, kolik já mám možnost prostě čeho spustit nebo kde jsou ty stropy. A u každé je, že můžu požádat o navýšení, ale samozřejmě asi za nějakou palbu zase. Někdy jenom jako, že požádáš prostě, tak to dostaneš. Že, jako, že to může být jako neplacený, ale prostě... Možná. Co třeba vidět jako ten důvod, proč toho chceš víc nebo tak. Možná, ale jako je pravda... Má to být prostě připravený. No. Aby dokoupil, aby šel někde do krámu koupit další počítač. Elastic IP je další služba, která je schovaná tady někde pod tím menu, pod tou EC2. To je tady. A to je částečně jako řešení na tu neustále se měnící dynamiku těch IP adres. Když se tam zaregistrujete jako uživatel, tak k vašemu účtu, teď se nebavím o žádném stroji nebo tak, ale k vašemu účtu, k vašemu uživatelskému jménu, máte možnost si registrovat až 5 fixních IP adres. Defaultně, já nevím, jestli tady nějakou, my tady máme jednu. Kdybych chtěl další, tady bych dal allocate, a teďko mi jenom řeknu, chceš si fakt jako alokovat pro sebe další IP adresu pevnou, a když bych dal ano, tak on mi nějakou vygeneruje, já nevím jakou, on mi nějakou vygeneruje, tady máme tuhle tu teďko. On mi ji vygeneruje, je moje, a na tomhle tom je nejzvláštnější to, že když já ji teďko, jak ji mám, tak ji můžu přiřadit k libovolné běžící instanci. To znamená, když by mě záleželo na tom, že na nějaké IP adrese, která se nemění, chci mít nějakou službu, tak vždycky ta instance, kterou já nahodím a která má plnit to, že tu službu bude realizovat, tak krok číslo 2 je, že k ní přiřadím nějakou tu Elastic IP, kterou jsem si registroval. A my to takhle děláme, to je tady ta poznámka, že využití pro load balancery a IoT. My máme ve světě nějaké krabičky, nějaký hardware, který má přímo vevnitř řečeno, že ty data, které on naměří, posílá nějakou pevnou IP adresu. A to je ta IP adresa, kterou my jsme si registrovali v tom rozhraní. Tohle se nedá změnit, protože ty krabičky jsou fakt hloupé, neumí jako udělat ten resolve toho DNSka. Oni fakt musí posílat na IP adresu, takže my si ji držíme, máme ji přiřazenou k nějakému stroji. To, že ten stroj byl minulý čtvrtek úplně jiný stroj, jako, to je jedno, ale prostě vždycky my tam prostě musíme udělat ten krok, že to propojíme s nějakým strojem a pak to jako funguje. A na tomhle tom je srandovní to, že kdyby my jsme tu Elastic IP k ničemu nepřiřadili, tak za to budeme platit. To je jediná služba Amazonu asi, kde platíte za to, že něco nepoužíváte. Jinak je to vždycky naopak. Jako, že jo. Takže tohle částečně může řešit to, co
jsem zmiňoval předtím, že se to furt mění a může to být jako někdy problém. Další služba je Load Balancer, to je taky tady někde k nalezení, tady jsou Load Balancery. Asi víte, o co jde. Tady ta šipka je prostě trafik zvenku, který nejde přímo na nějakou konkrétní mašinu a jde na ten Load Balancer a ten prostě ty requesty, protože tady chodí hrozně moc, vaše služba je strašně populární, tak on prostě ten první švihne sem, druhý požadavek švihne sem, třetí požadavek švihne sem a pak to zopakuje, čtvrtý dá sem, pátý dá sem a šest tak. Rozděluje tu zátěž prostě na nějaký počet strojů, které jsou za Load Balancerem a vy prostě můžete škálovat tu svoji aplikaci tak, že jenom přidáváte další tady tyhle ty mašiny, když prostě je třeba a Load Balancer se stará o to, že podle nějakého pravidla, nemusí to být vždycky postupně, ale podle nějakých pravidel rozděluje tu zátěž mezi více strojů. Je tam už nějaký automatický mechanismus, kdy on zjistí, že nějaká ta instance je strašně moc vytížená, tak na ní neposílat. Jo, když si tady vytvoříš Load Balancer, tak ty si řekni, ty ho si nějak pojmenuješ, třeba Josef. Rozumíš, aby se s tom vyznal. A řekneš, jako jaký trafik na něho přichází, tak jde na něho normálně HTTP na port 80, to on přijímá, to je ten stav tady ty šipky dole. A jako on to přijal, a teď on to hodí někde za sebe, na ty stroje. A tam to nechá třeba taky na 80, ale klidně si můžeš říct, že na těch mašinách budeš mít otevřený port třeba 80-80. To je, jak se to navolíš, tak to budeš mít. Continue. A teď tady je to, co si tě se ptáš. Každý těch strojů, u něho si definuješ health check, jako nějakou URL adresu, právě na kterém portu, na jakém protokolu. Prostě on si tam šáhne, lízne si na to a očekává, že do 5 vteřin přijde odpověď a musí to být 200. Když není, nebo takhle, když dostane dvakrát po sobě, to znamená během 10 vteřin, dostane něco jiného než 200, tak tu mašinu vyřadí a už ani provoz neposílá. Ale on ji kontroluje potom dalších, on co 5 vteřin i ty mrtvé kontroluje a potom, když zase se mu 10krát ozve, že žije, že je všechno v pořádku, tak ji zase zahradí do toho setu a začne na něj ten trafik posílat. Takže on jakože u každého stroje, co má za sebou, pingá nebo prostě dělá dotaz na nějaké URL, které ty si definuješ a pokud dostane tu odpověď, tak to tam jako sype. Takže ono to fakt vyloženě tak on zjednoduše, že by si zjišťoval třeba jaké vytížení procesoru nebo disku. To zase souvisí možná ještě s další funkcionalitou, kterou myslím tady, no to mám v dalším slajdu, už to tady vidím, to ti ještě řeknu dál. A tady tohle to je vyloženě jenom jako je mrtvý ten stroj nebo není a tady si jako označíš na které z těch strojů, které ty tam teďkom aktuálně máš, ten trafik má posílat, takže tady si označíš jako kam to vlastně jako patří. No bacha, jenom je taková jako drobná vychytávka. Jako ten mobile se fakt jako očekává 200, takže když máš na nějakém, typicky bývá třeba na nějakém, zadáš nějakou webovou adresu a teď ti to automaticky přesměruje na nějaký login, formulář nebo něco takového, tak dostaneš první, co dostaneš nějakou 302, 301, nebo nějaký prostě redirect. A v tu chvíli on to bere, že ta mašina je mrtvá a kašle na to. Jenom jako taková buča. A tohle to je fakt všechno, pak se tam tady můžeš ještě otagovat a zopakuješ a to takhle vytvoří balancer. Vyloženě fakt jenom řekneš, jak se jmenuje, kde poslychá, kam to posílá, na co to má směřovat a kde je ten health check, na jaké URL adrese. A on vyloženě dělá jenom, že přeposílá tu... Nejsem si jako jistý, jestli load balancer tam má nějakou jinou než ten round robin, že to jenom opakuje mezi sebou, to si jako nejsem jistý, protože to mám poplatené právě s tím dalším slidem, ale zase, když tak se mrkně do dokumentace, tam to je mrtě. Jako není to nic, co by si obecně u těch služeb, které my tady zmiňujeme, tak minimálně polovinu z nich by si zrealizoval vlastníma silama. Balancerů si najdeš taky jako úplně se jako plnou prdel, jako, ale prostě tohle to si to viděl, to naklikáš do minuty a funguje to. Ale platíš se to. No jasně, pozvoreď. Ale právě jsem se chtěl dostat k tomu automatickému škálování. To je zase další věc. Další položka tady. Autoscaling, to jsou tyhle dva body. První z nich je Launch Configuration. A to není nic jiného, než nějaký formulář, ve kterém já řeknu, že prostě, když teda se budeme bavit o automatickém škálování, jakože sami mají nahazovat se nebo zabíjet nějaké stroje, tak jaké stroje to budou? A když si chci tady vytvořit nějakou autoškalovací grupu, tak řeknu, že vytvořím novou, dobře. A ty parametry jsou úplně stejný průběh, jak jsme spouštěli tu instanci v tom. Zase řeknu, systém,
jaké disky, jestli z nějakých snapshotů, jestli to nějak uteguju, prostě nějakým způsobem si popíšu ten parametry toho stroje, který chci, aby mi nějak automatizovaně najížděl. To je ten bod číslo jedna. A druhý bod jsou ty autoškálovací grupy a tam definuju podmínky, za jakých okolností mi ty stroje najíždějí. A to je fakt jako zajímavé. Zase vytvořím novou. Create an auto, create a new launch. Ne, tohle mám launch, to jsem si, jo tady, musím si vybrat tuhle. Teďkom volím tu, tady v tom prvním kroku jsem si volil ty parametry stroje, ten první bod, to launch configuration, tam jsem si říkal, že teďkom chci spouštět tenhle ten stroj, který jsem si před chvilkou naklikal. A teďkom říkám, ta grupa, autoškalovací se zase nějak jmenuje, bude to grupa, která pojede, chci nahodit tři instance. Pojďme dál. Jo, v zóně, to je ten barák, to je barák. Chci, aby to jelo baráku A, B i C. Takže každý bude v jednom baráku, bude jedna ta instance. A další, chci si tady nastavit škálování a tady to je právě zajímavé. Chci, aby mi to lozilo mezi 3 až 10 stroji. Ne, my máme raději ty lichá čísla s Lukášem. V určité chvíle. A tady jsou dva parametry. Za jakých okolností se zvětšuje ta skupina a za jakých okolností se zmenšuje. Když, tady myslím, bude zatížení procesoru, průměrné zatížení procesoru všech těch instancí, které za mnou jedou, bude větší než 70% pro alespoň jednu po sobě následující 5 minutu, tak to je nějaký alarm. A pokud to teda nastane, tady ten alarm, tak mi přidej další 2 instance, nebo jednu. Prostě definuj si podmínku, za jaké se má spustit další stroj, nebo kolik strojů, a potom počkej další několik vteřin, než to zase budu posuzovat, aby si pokryl takové ty špičky. A stejně tak si definuješ zase podmínku, za které se to má jakože zabíjet. A když se vrátím k tomu obrázku, který byl u toho balancu, tak ty vlastně tou autoškalovací grupou neděláš nic jiného, než že vytváříš nějaké podmínky pro to, aby tady za tím balancerem tady nějak dynamicky žilo. Ty se o to nestaráš. Prostě ty si nadefinuješ fakt, jako, jaký typ stroje to má být, ale tady je důležité si uvědomit, že každý těch strojů bude stejný. Jako to budou fakt jako sourozenci jedna ku jedna. Najde vždycky ze stejné image. Ale prostě můžeš si definovat... Mezi kterým to bude furt rotovat a... Prostě definuj si fakt jako typicky, když máš nějaký web, kde víš, že ti nějak chodí špička v sobotu a v neděli večer, když tady je to mrtvé, tak tímhletím si zajistíš klidné noci, sobotní a nedělní, protože prostě se o to nemusíš starat. Definuj si jenom ty podmínky, tím rozmezím těch limitů, že chceš 3 až 9 strojů, si řekneš, si definuješ vlastně, kolik vlastně asi utratíš v tom nejhorším případě, ale zároveň, aby ta služba nějak jela, můžeš to nastavit, jak chceš, nebo respektive v těch limitech, jak jsem ukazoval, do 20 strojů třeba v mém případě, ale pak se o to nadal nestaráš, jako. Ovšem, nic není zadarmo, že? Aby to takhle fungovalo, tak je zase ten mentální jako blok v té hlavě, že ty stroje, které jako automaticky budou vznikat, tak nesmí sujenést žádný stav. Prostě ty, aby si byl schopný to takhle dělat, jakože kdykoliv který z těch strojů zabiješ, protože ti klesla zátěž, nebo kdykoliv najde nový stroj, tak prostě stav musí být někde bokem. Tak znamená, že tady máš nějakou bokem nějakou kostičku z cache, nebo z nějakou sdílenou databází, nebo s něčím, na kterou on se po nahození připojí, tam asi zjistí třeba, co má jak reagovat a pak už jede. Všechno je to v podstatě jenom takový worker. Jo. Takový pracovník, který pro ty data musí někam šáhnout, jo. Ale nic si sám. Jsou to ty jepice, no. Jsou to ty jepice, to je to pořád v tom duchu, no. Tady jsem měl ještě nějakou poznámku. No, že to je parádní věc v kombinaci právě s tím load balancerem. On to tam dá nějak ještě propojit, přímo ta autoškalovací grupa s balancerem, že on se dozví o každé nové mašině, která za ním stojí a už automaticky zase čekuje, jestli je zdravá a už na ní posílá ty. A zase, když ona zdechne, protože ta autoškalovací grupa prostě se rozhodne, že prostě někoho zabije, tak ten load balancer se o tom taky dozví a už na to neposílá trafik, takže oni to mají nějakým způsobem jako pořešené. Ale říkám, jako základní jako poselství je, že aby to takhle fungovalo, tak ty mašiny musí být bezstavové. Měl tam zaneseš do toho, že nebo nemůžu udělat to, že by ti nahazovaly se mašiny třech nějakých typů. Všechny jsou stejné, jako jedna ku jedné prostě klony jako mezi sebou. A co je zajímavé, že při tom škálování můžeš jako zvolit, tak oni tam mají takové 4 use cases,
a my používáme ten první, ten nejjednodušší, že my prostě teď třeba autoškolovací grupu používáme k tomu, aby jsme měli zaručené, že nám neustále jedou 3 mašiny. A to, co je na nich, to už si řešíme vlastními nějaké prostředky, ale my chceme, aby 3 mašiny jeli, oni jsou všechny 3 stejné a my máme v tom nějaký systém, který zaručuje, že prostě se tam děje, co se tam má dít. Ale další use case je, že ty, když si vytvoříš autoškalovací grupu, tak můžeš potom jako zaměstnat nějakého důchodce, který bude sedět jako u toho počítače a když zjistí, že ta zátěž tam je většině 70%, tak zvěď na počet těch strojů a oni je samotné najdou přes jednoduché rozhraní. Můžeš si manuálně navyšovat nebo snižovat ten počet strojů jako ty přímo přes web, anebo si nadefinuješ tu podmínku, kterou jsem ti ukazoval teďkom, jakože to bylo ono. A čtvrtá varianta je, že víš, že ti prostě zvedá se trafik v 8 večer v pátek, tak o 7:30 nebo o 7:45 můžeš si časově říct, že ti najde dalších 5 strojů. A necháš je zdechnout ve 2 ráno. Jde tam prostě i nějaký časový průběh jako nastavit, že to tam jako se nějak řeší. Bacha na time zóny. Bacha na time zóny. Poslední věc, tady z toho, z té RC2. Ano, jestli můžu. Ano. Jediná nevýhoda toho load balanceru je to, že se na něj nemůžete připojit tu Elastic IP adresu. Že když máte nějaké zařízení, které funguje, komunikuje na IP adresu, tak ten Elastic Load Balancer jako nevyužijete a musíte si dělat load balancing sami. Ale když máte třeba jako domény nebo tyhle věci, tak to si v DNSu nastavíte CNAME. To už je taková specialitka. My právě řešíme, že máme ty krabičky a oni fakt z technických důvodů v sobě musí mít IP adresu. A když těch krabiček do světa pošleme 1 000 000, tak máme problém, protože ten Elastic Load Balancer od nich nemůžeme použít. Když já si zaregistruju ten balancer, jak jsem tam to proklikával a nedoklikal, to můžu dát doklikat klidně. Tak jsme říkali Josef, že? Josef 8080, ne, další jsem nechtěl, tak tady continue, jsem se spatil. Continue, nechám tak. Vyberu tu jednu jedinou běžící. Continue. Tagovat to nebudu. Se vším souhlasím. A teď je vytvořený. Ten balance teďkom jede a když si na něj ťuknu, na Josefa, tak tohle to je jeho DNS. Tady, když bude chodit traffic, tak mi to bude fungovat. A je to v IPv6, IPv4, tady jsou nějaké ještě varianty, já se tomu zač tak nevyznám, ale prostě dostane přiřazené DNS, ale nějaké brutální, nějaké škaredé. A ty si musíš tohleto škaredé jméno schovat za www.trezory.cz. Ty uděláš přesměrování, normálně z www.trezory.cz na tohleto, jako na úrovni DNS, a on si ti o to postará o ten zbytek. Takhle to funguje. Jeho zabiju zase, všechno to žere prachy. To je EC2 už zabít. Tam ještě nechám, já se tím dostaneme. Tak nemám trezorice. Poslední věc tady jako víc, já jsem to úplně celé neprojížděl, ale ještě jsou tady ty security grupy, to je taková nepříjemnost, jako, že to ještě 21. století musíme pořád řešit, jako takové ty pravidla, to je prostě firewall. Security grupy není nic jiného. Je to firewall, kterým vy definujete, jaký trafik do té mašiny nebo z ní povolíte, aby tam probíhal. A každá ta EC2 instance je zařazena tam, možná si pamatujete, jak jsem ji nechal najíždět, to každá z nich je defaultně zařazená, že má otevřený port 22, že se na ní můžete potom zháčknout a něco na ní kutat. To tam má každá. Můžete to vypnout klidně, jako, ale tohle to prostě s tímhletím se jako narodí, to je takový vklad do života. A můžete potom na ní pootvírat další porty, když na ní jede třeba web nebo něco, nebo FTPčko, tak můžete pootvírat další porty a to se právě dělá přes ty security grupy. A u těch security group to funguje tak, že to je tady security groupy. Když bych tady chtěl vytvořit security groupu, tak zase musí mi dát nějaké jméno, nějaký popis. To se mi neptejte, to nevím. A přidám si pravidlo. Tady jsou nějaké přednastavené, SSH, tady automaticky vyplní, že to je protokol TCP 22. Když tam dál. HTTP. A ty se tam schválně dá, tak je to otevřený pro 443. Prostě tady je nějaká předvyplněná kombinace nejčastějších hodnot, no to tady potom doplní za vás ty 2 políčka, ale můžete si to klidně i vyzvolit, že tady změníte jiný port a tak můžete dát přímo rozsah s pomlčkou, jakože 443 až 9000 třeba, otevřete to takhle jako do široka, klidně můžete. Ale co je zajímavé, je ta poslední věc, a ta říká, těma prvníma třema políčkama řeknete, že na té mašině je otevřený nějaký port.
a tím posledním sloupečkem říkáte, z Kudma se na ten port můžu přihlásit a buď to s kamakoliv, a to je ta varianta s těma nulama, to je výchozí, že prostě z celého světa, kdokoliv tam bude chtít, tak tam bude vozit, nebo z mojí IP, a tam se teď dynamicky zjistil, jakou IP adresu mám tady v Gobelince, a to je ona, a ta prostě z Nikudma jinuma než tady, aby se na ten konf nepřihlásil, a nebo tady dám tu poslední, že tam jednak můžu zadat svoji nějakou IP adresu, kterou řeknu, že chci, ale stejně tak tam můžu zadat jinou security groupu. A to je taková fintička, že vy můžete mít tu infrastrukturu vybudovanou tak, že všem strojům, které tam jako běží, dáte nějakou security group, třeba internally nazvete, nebo takhle nějak. A pak tady řeknete, že prostě nějaký port bude otevřený jenom pro internal, a vy se na tu mašinu nedostanete z nikudma jinudma, než jenom z té vnitřní sítě. To prostě zamezíte ten vnější provoz. Tak, tolik k security groupám. A ještě tam je vlastně jedna zvláštnost, že když vám běží nějaká instance, třeba tam, jak mi tam rozjím na začátku, tak já můžu za pochodu, tady u té běžící, jednak si můžu podívat, co jsem pak všechno pootvíral, tady v tomhle takovém jednoduchém přehledu. Vidím 22 a 80, protože nemá problém. Kdybych tam chtěl přidat teď třeba HTTPS, tak si prostě tady kliknu na tu security groupu, dám tady někde edit, tady. A řeknu, že tam chci přijat další pravidlo, že to bude otevřené i pro to SSL-ko. Přijám to tam a on to prostě během chviličky ten stroj začne na to reagovat. Co ale nejde, přidat nějakou další security groupu nebo změnit security groupu už u běžící instance. Kdybych já chtěl tady, on totiž ten stroj může mít přiřazení těch security group několik. Si můžete definovat ty security groupy, třeba já nevím, webový stroj, stroj databázový a nějaký další a budete tam mít ty porty patřičně povolené a můžete pak kombinovat, že když na tom stroji víte, že poběží web u té databáze, tak třeba můžete tomu stroji přiřadit obě ty groupy a on potom povolí ty porty. Takže typicky my třeba tady míváme těch security group několik. Ale jakmile ten stroj už to má nějak, je spuštěný s nějakým, nějakou konstelací, tak už to z ní nejde. To už prostě takhle to je a takhle už to se nezmění. Takže měnit jde přiřazená, ale přidávat nebo ubírat, to ne, na to zapomeňte. Já přemýšlím, že proč to nejde, on nějak šahá do IP table. Jím napíš, ty já nevím, proč prostě. Víš jak, Amazon. Ale finta je v tom, že vlastně ty tomu stroji dáš jako jednu tu grupu podle toho typu stroje a pak jako přiřazuješ ty pravidla pro ty grupy. A takže prostě... Já nevím, jako to jsou fakt věci, které jsem chtěl říct. Jasné, to jenom mě to teď zase tak napadlo, jako, jak to ti mohlo být. Že? Hej, a celé, co jsem vám tady říkal, tady tyhle ty věci, tak ještě mají takovou jednu zvláštnost, nebo takovou nepříjemnost, že je ten Amazon se neustále v čase vyvíjí a to, co vám říkám, tak platí teď třeba, nebo čas toho platí teď a za půl roku to může být trošku zase někde jinde. Tak s tím se potkal už Lukáš, protože já když tady nahazuju stroj a týká se to právě těch security group, tak když tady se dostanu do bodu, kdy si zvolím teda stroj, zvolím si jeho sílu, tak si tady volím network. Já tím síťovým věcím jako fakt nerozumím, fakt jsem to hodně špatný. Ale to, co je zvláštností, je, že já tam mám účet celkem dlouho, já nevím, ty dva, tři roky asi, a já mám možnost si volit, jestli mi to pojede v nějaké konstelaci EC2 Classic, anebo v VPC. A Lukáš si tam zařídil účet dva měsíce zpátky a má tady volbu jenom tuhletu, tu VPC, a tam je to trošku všecko jinak. Tam ty security groupy se chovají jinak, jsou to i tady nějaká pocít, jako i možná to, i takové to přiřazování těch IP adres tam je malinko, jo, to tam je určitě jiné, takové ty rebooty, restarty, malinko jinak se to chová v tom EC2 Classic a malinko jinak se to chová v tom VPC. Takže všechno, co jsem vám teďkom tady jako říkal, tak je z pohledu toho EC2 Classic. To je nějaká konstelace, která prostě tam je asi od prvoučátku a teprve nedávno tam zapnuli právě to VPCčko, ale k tomu nedokážu nic říct. Ano, to řekl to, že to VPC Classic je o tom, že když vám naběhne stroj, tak ho vidí jako všechny ostatní ty virtuální stroje u Amazonu. Že všichni jsou prostě jako když vedle sebe, všichni ty virtuální stroje, a když si tam prostě blbě nastavíte ty security groupy, tak třeba jako kdokoliv z těch jiných strojů ho uvidí a tak. Zatímco to VPCčko, to je tam prostě virtuální privátní síť. Ona dřív byla jako placená služba, teďka nevím, jste placený, ale a teďka je to jako default, že když prostě máte účet, tak vám ty stroje nabíhají
tom nějaké pocití vlastně. To je vlastně pocití, no. Jasně. A svoje pocití a vidíte jenom ty svoje. A fakt jsou tam jako niance drobné, jako které prostě se chovají malinko jinak. A já jsem to nevěděl, až Lukáš tam právě říkal, že tam něco nevidí, já jsem říkal, že to není možné, jako. A prostě se to chová jinak. Na tom školní jsme to zjistili a pak jsme to ptali. A právě, že ten Dalí Pavlík říkal, že od nějakého, já nevím, datu, jakýkoliv nově vytvořený účet u Amazonu má jenom tu VPC volbu, už nemá tam tu ECB asi. Což jako pro mě je možná plus, protože já tam nemám možnost výběru zase. A pro mě to je velké minus, protože já vůbec nevím, co to je. Jako můžu zahodit jako čas jako nějaký zkušenosti, protože to zase něco jiného. Jako. Hej, tímhle tím končím EC2, tu jako vlajkovou loď. Já jsem říkal, že se dostaneme k čtvrtině těch služeb. A zatím jsme se bavili tady o tom. Jako. A ten zbytek už jenom proletíme. Tak jako my děláme malou pauzu. Vystřídáme na chvilku Honza, který představí S3 a Glacier, tady tyhle ty dvě služby. A potom na něho navážu už já, fakt jenom zrychleně jenom se dotknu některých z těch dalších bodů. Jenom víte, co tam ještě se dá využít. Tak já takom předám slovo Honzovi, který mě doplní tady nějakýma dvěma ještě výstupama, protože s ním mám víc pracoval než já bych pachal hrozně. Tak to bude takový jenom rychlý, takový průlet, ale vlastně jde o službu S3, což je nějaký Simple Storage Service, což je vlastně uložiště souborů, takový jako docela... Čas. Uložiště souborů a vlastně tam ta jeho jako strašně hodně se používá, protože třeba máte nějaký svůj web, máte tam nějaký statický soubory a teďka nějakým třeba VPSku, jako dělají u nás v Česku, ale prostě když lidi půjdou a budou z těch soubory stahovat, tak třeba ten traffic nebo co platíte na tom českým VPSku z těch soubory, nebo třeba dejme tomu, máte nějaký filmy, taky věci, tak je to strašně drahý a taky třeba to není úplně jako spolehlivý a tak, takže to je strojka, to je takový jako možnost mít někde uložený statický soubory tak, aby byly jako hodně dobře dostupný po netu a po rychlé konektivitě, že když to začne stávat hromada lidí zároveň, tak prostě není tak nějaký český datacentrum, ale je to prostě dostupný výborně a z toho důvodu se to hlavně jako, se to jako hodně uchytilo i pro ty účely jako mimo ten cloud, jo, že Michal mluvil hodně o těch EC2, ale ta strojka to je prostě taková jako služba, která funguje jako vloženě samostatně, že tam prostě nahráváte soubory, publikujete na webu, kdekoliv můžete stahovat a je to vlastně takové jako plochý uložiště, že vy tam máte nějaký, řekněme tomu, bucket, či nějaký jako kyblík na ty soubory, který má nějaký IDčko, který vlastně je unikátní v rámci celého toho Amazonu, si musíte nějaký zvolit. A v něm prostě máte soubory pojmenovaný tak nějak jako, jak si je pojmenujete, ale to prostě jako kdyby to bylo všechno v jedné složce, takže záleží jako na vás, jaký si zvolíte ten název. Tam pokud použijete třeba obvykle nějak jako strukturujete, jak to máte v počítači, ve složkách, tak když do těch názvů, jako když zařadíte ty složky a použijete lomítka, tak potom, když máte třeba nějaký souborový manažer, který s tou S3-kou umí pracovat, tak on vám to jako udělá z toho ty složky, nebo případně, když se podíváte přes jejich vlastně online konzoli k té S3-ce, tak to tam vidíte jako složky, a když tam potom máte tisíce nebo 10 000 souborů, tak to prostě nemáte v jednom, ale máte to tříděný, takže záleží prostě na vás, jak si to tam strukturujete, jak to pojmenujete, abyste ty názvy měli unikátní a tak. Že prostě umí jenom, tady je nějaký IDčko souboru a tady nějaký obsah tam vložím nebo přečtu. A to je celý. A důležité je tam vlastně to, že když tam nahrajete nějaký soubor, tak vlastně zase to jde přes nějaký ty restový API, nebo případně přes nějakou klientskou knihovnu, třeba do Pythonu, do PHP, do čehokoliv. A on když vám to jako potvrdí, že je to tam uložený, tak v ten moment už je to nakopírovaný, ten soubor není jako na nějakém jednom disku, ale už je nakopírovaný na x místech. Myslím, že to je minimálně 3, nebo oni mají vlastně dvě varianty.
ta standardní, že má prostě takovouhle jako spolehlivost, ta redukovaná, tam je to jenom, myslím, že na třech discích, kde to je 99,99 za rok, což znamená, že pokud tam máte jako 1000 souborů, tak, nebo vlastně 10 000, tak jeden za rok se vám jako může ztratit, nebo je to spolehlivost taková. Pokud máte jako tu standardní, tak je to nakopírovaný ještě na víc místech, takže prostě tam jako nic nepřijdete. Je to dělaný tak, že to redukovaný, tam prostě když Michal říkal, že v tom Netflixu mají nějakou tu to King Konga, co se střelí ten datacentrum, tak ten reduced jako je dělaný na to, že přežije ten pád jako toho jednoho, zatímco tady u tohohle je to, že to přežije pád prostě dvou nebo víc, nevím jak to tam je přesně, ale jakože prostě když jim to tam někde zhoří, tak ty soubory nepřijdete. Takže na tohle je to jako dobrý takový jako úložiště třeba, jak tady měl Radek přednášku těch domácích diskových úložištích, tak ty třeba umí jako zálohovat se na tu S3, no, že jakmile se ta záloha nahraje, tak prostě máte jistotu, že je to prostě lepší než nějaký raidy nebo cokoliv, že to prostě na více místech a tak, takže z tohohle pohledu je to parádní. A ta cena je taky výborná, že tam vlastně platíte fakt nějaký jako směšný částky za gigabyte měsíčně. 20x0,03 60. No. A s tím, že potom se jako platí zase ta cenová politika je zase taková jako komplikovanější, ta redukovaná varianta je levnější. Myslím, že stojí jako třetinu, nebo vlastně ne, třetinu ne, jako o něco levnější, ale ne nějak zásadně. Ale platíte jako třeba za traffic, že v rámci té infrastruktury toho Amazonu, když to máte tu S3 třeba v Irsku a máte servery v Irsku, tak nic neplatíte, ale když třeba tam dáte ten soubor na to stažení proti lidi na ten web a stahují si to z toho Amazonu k sobě, tak vlastně tam platíte, když to je do 10 terabajtů měsíčně, tak vlastně nějakých 12 centů za gigabyte, takže jako i z hlediska takhle jako té distribuce toho obsahu je to jako docela jako příznivá cena i za jako docela velký využití. Takže fakt lidi to používají, jako že mají třeba svůj web někde a na ETC2 mají třeba obrázky nebo ten statický obsah, co chcou mít jako na S3. No. Tak říkám, ten Netflix tento streamoval právě z té S3, nebo asi ne. Co se teď říkal, řekl, protože oni tam budou mít asi kruté datové toky, tak pro ně by to byly fakt... Já si pamatuju, že ten David Pavlík říkal něco o tom, že oni mají tu Hubproxy, nějaké Hubproxy servery, že snad mají 1500 instancí nebo tak. Mají, no. Jakože víš co, stovky, no v podstatě teď víceméně tisícovky instancí jedné nějaké služby. Jakože to, a to se nebavíme vůbec podle mě o těch datových úložištích, já nevím, jestli oni mají nějaké svoje datové já vůbec nevím, je to možná to až trojku mají, já to nevím. Říkal, já nevím. Ale říkal, vím, že říkal jako řádově, že mám představu o tom, že jenom nějakých těch Hubproxy serverů mají prostě desítky, stovek, tak řekl, desítky, stovek. Jo, no potom jako ta cena, ten traffic, my třeba jako využíváme to hlavně jako interně, že jako máme tam jenom pár souborů, co jsou jako že pro veřejnost, ale většinu věcí jako máme, že to používáme jako uložiště nějakých souborů, co vytvářím na těch EC2, se to z toho čteme. Takže pro nás jako ta cena za ten trafik je jako zanedbatelná. Tak mezi tím, jak co Honza říká, to najdu tu cenu jenom pro A, ale jako je právě hodně používaný takhle na ty statické soubory. A případně tam mám jako staticky HTML weby, že teďka zase takový trend se asi po 20 letech vrátil, že jsou generátory statických webů, že si na počítači vygenerujete HTML stránky, které někam nahrajete a pak je servírujete a ta S3 má přímo jako podporu, protože tam nahrajete ty HTMLka, zvolíte, který z nich je index a už to jako funguje jakože web hosting a zase prostě zvládne to špičky prostě nekonečně lidí, jo, že prostě ta infrastruktura je nekonečně. Ne, no, ale tak asi 10 miliard, no, nebo tak nějak. Hodně daleko konečně. Takže to nemusíte vůbec řešit, jo, že když máte nějaký svůj hosting třeba tak a... No, to není úplně pravda, že to nemusíš vůbec řešit, protože údajně někdy, jako když máš na té svojí estrice uložené něco, co se
hodně stavuje. Na Twitteru třeba objeví a nedej bože to trenduje nebo něco takového, tak ty platíš, samozřejmě tak jsi říkal, že platíš za ten traffic, tak tím může jako docela kvalitní nárůst ušetřit jenom za to, že máš tam jede uložený nějaký fakt jako hodně oblíbený obrázek. Jo. Ale mám dojem, že když jsem se na to díval, potom jsem si nastavil ten účet a potřeboval jsem tam jeden ten kyblíček si jako zprovoznit v něčemu, tak tam je někde volba, kdy říkáš, kdokoliv, kdo jakoby stahuje od tebe, platí, ale pravděpodobně jenom ve chvíli, kdy má účet u toho Amazonu. To vím, že tam je nějaký takový... No to, že tam my se dají chránit určitý soubory nějak, jakože nemusí všechny public, jsou nějaké interní a možná, že to... Tam byla vlastně volba, jakože, že za ten traffic platí ten, kdo to stahuje, ne ty, což je jakoby default, ale... Pravděpodobně to funguje jenom v rámci jako infrastruktury toho Amazonu. Já jsem tady, mezi tím, co jsme se tady bavili, jsem našel, kolik teda platíme za data, které my tu S3 používáme, že tam ukládáme ty změřená data. Máme takové jako jedno stovky nějakých zákazníků a data z nich tavíme, přetavujeme do JSONu, které jako zkompresujeme a ukládáme na S3. A za srpen jsme utratili $6. A z toho $3.45 bylo za traffic, který souvisel s tím, že tam ten obsah ukládáme. Necelé $2 bylo za to, že jsme to stahovali s tama. A $0.80 bylo za to, že jsme tam měli uloženo asi 27 gigadat. No, takže to je... toho jednoho regionu, to říkáš, že se neplatí. Ale jako něco se platí, nějaký jako... Request jako ten, když to plání toho API třeba, a tam máš jako cenu jako za, to jako cena za, platíš třeba za 10 000 get requestů, to je $0.004. Jo, takhle. Jo, že prostě když máš 10 000 dotazů, tak platíš nějaký 0.04, takže to jsem jako tam nesmíněval, že to jsou fakt jako takový jako, ale neplatíš tam ten traffic, takže těch x gigabajtů, co tam nahraješ nebo stáhneš, tak se to neplatíš v rámci toho. Jo, že prostě no. Jeden request a jedné si stahuju 100 kilový soubor nebo 100 megový. No. Ale to stejně za ten jeden request. Ale proti té ceně jako za ten traffic jako ven, že platíš 0.12 za gigabyte, tak už to je jako mnohem větší částka. Jako zase ta cenová politika je taková jako, že člověk musí nastudovat tam ty tabulky a co se platí a odkud a kam. A... Trochu pro to mít ten jako po nějakých pár měsících asi jako proto chytit ten cit, jakože co ještě no, v klidu. A... Jak Michal se ptal na nějaké ty výpočty na ty kalkulačky, tak když vlastně otevřeš tu kalkulačku a oni tam chtějí tam potom vědět právě třeba počet těch requestů, jo? Počet IO operací. A ty stejně nemáš absolutně tušení, jak se tam zadat. Ale to se ničeho nedopočítá. Na druhou stranu. Na začátku, pokud nemáš nějakých pár měsíců. Na druhou stranu máš ten free tier účet, jako kdy prostě máš některé z těch služeb jakoby oni umožní zadarmo jako využívat. A potom v tom měsíčním vyúčtování tam je to fakt rozpadlé do nejmenších drobných, takže ty máš potom. Tam už pak vidíš ty čísla. No. A už to můžeš vynásobit. No. A do té doby za to nic neplatíš, dokud prostě se nedotkneš těch limitů. A jenom co těch statických HTML webů, tak já právě jsem tu prezentaci takhle udělal, když mám jako HTML stránku, kterou jsem hodil tady nějaký naš firemní jako bucket, to mám jako public, který má jako práva pro čtení, že většinou jich máme jako, že jsou viděnem zevnitř, že tady to je vlastně IDčko toho bucketu, a kde je to tkalci lomeno index, tak to je vlastně IDčko toho souboru, vlastně, že to mám jako s tím lomítkem, který neměl nepořádek. Ale když takhle vlastně si uděláte třeba ten statický web, tak zase musíte si jako podešit to DNSko, nebo abyste to měli prostě na své pěkné doméně. Ale často prostě, když někde něco stahujete z internetu, tak to začíná jako S3 něco, že to jde prostě z S3. A bylo to právě jako velmi jednoduchý, takové jako udělat to HTMLko, vystavit ho. Takhle jsem to dělal asi půl hoďky. S tím obsahem vymyslel to tak, jakože, jako to samotné nahrání je... Naklikával to půl hoďky. Taky jde to trochu ústřením, ale není na, když je to takhle zhledné, protože to, když se na to dělám určitě levnější jak nějaký Dropbox nebo podobné služby, tak existuje nad tím nějaká služba,
že bych si prostě už to hrozně zjednoduším nainstaloval něco podobného jako Dropbox a měl bych cloudové úložiště. Mm-hmm. Tak Dropbox je na stroji. Já myslím, že jako bez tak Dropbox na tím jde. Nebo jako, že oni většina těch služeb jako jede nad tím, na, jako na Amazonu, nebo spousta z nich a určitě jako nějaký taky budou, ale třeba to Synology, jasně, to má třeba zálohování, jakože ono to jako takhle třeba jako využije jako spousta jako služeb. Honzo, máš tam tak, třeba samý ten Firefox, který má právě nějakou plugin, jakože musíš mít svůj S3-kový kýblíček namontovaný jako cestu, jako přímo na mají na disku. Prostě jako náš přímo na S3. Co to jsou? Se ti jeví jako disk, nebo jako adresář. A jenom co vyčít, ještě jenom jako, že tady není takový jenom úplně jako primitivní úložiště, tak právě tam je spousta možností tak nastavení práv, ale třeba verzí těch souborů, že tam můžete mít prostě ten jeden soubor jako ve více různých verzích. Když to má jako, když ty kalcí index ZML, tak to tam může mít prostě ve starší verzi nebo v novější. Interně umožňuje, stejně tak umožňuje třeba expiraci. Když tam kládete třeba nějaké věci jako zálohy, tak můžete jim jako nastavit expiraci a nemusíte se starat o to mazání, ale samo se to smaže a má to prostě takový jako různý zajímavý feature, který se dají využít a záleží potom jako co děláte, tak využijete nebo ne. No taky třeba všechny takové ty služby, jako že Michal říkal o té EC2, tak ty snapshoty těch EBSek nebo těch, ty AMIčka, těch image těch serverů, tak no víceméně všecko se vám jako ukládá na to S3, že to je takový prostě univerzální uložiště na tady tyhle věci. A vás takhle jako v rámci toho Amazonu na všecko možný, no. Zálohy databáze, no, když máte databázovou službu, tak taky se kládají na to S3. A je to tam jako takový jako jednoduše propojitelný se všema těma službama. A jediná jako taková nevýhoda té S3 je to, že ten čtení a zápis je tam jako v desítkách milisekund. Že vy pokud potom máte jako třeba ty naše weby z té S3 jako čtou ty změřené data, se díváte na nějaký historický data, a oni třeba potřebují přečíst 5 souborů, každý má latenci třeba 20 milisekund to čtení, tak ono se to jako naskládá, že pokud vyloženě a tím, jak to jde prostě ještě jako přes ty naše servery, že to není jako veřejně přístupný ty data, tak u nás prostě třeba ta latence začíná trochu pálit, ale když máte třeba jako web, kde tam vystavíte ty obrázky a lidi přistoupí přímo na to, tak sice mají jako latenci třeba taky jako nějakou takovou, ale může to být jako zanedbatelný. Ale když vás to jako latence trápí, tak to moc nerozumím všechno to, když přistoupím, tak na to můžu přistupovat paralelně. Můžeš, no, ale třeba na 20 souborů za raz. A on jim, když by měl ten nejdelší 20 sekund, tak 20 milisekund, tak mi trvá stáhnout všechny ty soubory za raz 20 milisekund. No, ne, tak to není pravda. Ty pohlížeče mají limit 5, kolik jich můžeš dělat najednou. To se tak jako doporučuje, právě kvůli tomu se doporučuje mít co nejméně těch souborů, které úplně na tom prvním přístupu na tu adresu máš jako dává do jednoho. No, proto se vlastně minifikují ty soubory, že jakoby zmenšíš počet těch HTTP requestů jakýmsi psychologicky, ale pak jako fakt i vyloženě empiricky jako zkrátíš tu dobu toho, kdy se ti vykresluje ta stránka, ale zrovna u těch JSONů z té S3, na chvíli, kdy potřebuješ dostat nějaký graf, který spojuje dohromady víc dnů, tak my děláme to, že děláme agregáty za nějaké období. Že? No, ale my to jako právě to máme udělané jako jistotá sériově, takže když si dáš větší období nějaký, tak to jde postupně, takže tam nám to třeba hraje roli a mohli bychom to paralyzovat, ale celkově prostě ta latence hraje roli a někde i třeba na tom webu, tom, jako jo, že když tam jsou třeba CSSka, HTML a ty obrázky a tak to prostě, jak říkal Lukáš, třeba ty weby prostě dávají třeba 5 requestů paralelně, tak může to hrát roli, když to všechno načte, tak potom vlastně to Amazon zase tohle má to řešení jako nějaký ty CDNka tak, že ten obsah té S3 se propaguje na nějaký ty CDN servery, který prostě mají tu latenci jako, že mnohem jsou jako blíž geograficky, stavitní, no. Jakoby to teoreticky jsou ty blíž, takže bys měl mít menší latenci, ale a taky tím, že ta S3 prostě to má jako rozesetý na, má to velkou spolehlivost, tak to má rozesetý na x míst, takže ty když dáš dotaz, tak
oni to prostě z některého toho datacentra jako stahujou, ale většinou to prostě není jako někde blízko v rámci té infrastruktury, takže i v rámci jako té jejich vnitřní sítě je tam ta latence docela velká. A, tak to je strojice asi jako všechno. A druhou službu, co tady mám, psanou je Glacier, což jako český ledovec. A to je zase něco strašně podobného, tak to je strojka, zase máte key value úložiště souborů, akorát místo bucketu se to jmenuje jako vault, jako trezor. A s tím, že vy si tam jako, když tam něco ukládáte, tak si nevolíte to IDčko toho souboru, ale on vám jako, děláte, chcete uložit tenhle obsah, on vám jako vrátí IDčko, jaký mu tomu přidělil. Je tam takový rozdíl a je to o tom, že ten Glacier je jako strašně levnej, že tam cena za tu asteroidku byla 0,03, teď to je jako levnější a jakože stojí třetinu a je to takový uložiště, kde když třeba máte spoustu logů nebo nějakých dat prostě, co musíte archivovat kvůli třeba finančáku 10 let nebo něco, tak je to takový prostě uložiště pro archivaci, kde oni prostě mají tam ty starý počítače, mají nějaký harddisky, oni to tam nahrnou, jak ten harddisk mají zaplněný, tak ten počítač jako vypnou, aby to nežralo elektřinu, mají to někde ve skladu prostě vyplay. A když toho chcete číst, je napsaný, tak to trvá 4 hodiny. Čiže vy tam jako velmi rychle ty soubory nahážete, ale potom, když jako chcete si něco přečíst, tak to trvá prostě, dáte požadavek na čtení, oni tam prostě ten technik musí jít do toho skladu, vytáhnout někde z palety ten počítač. No jakože, tak nějak jako podobně, no. Že prostě, když vyfotíš film klasický, doneseš to, že do sběrny a za týden ti přijde těch 36 smutů, které jsi vypachtil. Já jsem takovou o tom něco četl, o tom Glacieru, a to nejsou pásky. Oni mají normálně nějakou dohodu s nějakým výrobcem, já nevím, jestli přímo čipů nebo desek, ale mají nějaké strašně úsporné procesory, které jako opravdu spotřebovávají úplně minimum energie, ale mají omezený výkon a oni fakt nejsou schopné v tom krátkém čase udělat nějaké kvantum prostě operací. Takže to není na páskách, ale mají dokonce, myslím, nějaké speciální harddisky, zase s minimální spotřebou, ale ještě s menšíma otáčkama, než je 5400, úplně s nějakýma minimálníma těma, protože celé to je směřované k tomu, že tam někde běží nějaký aparát nějaké elektroniky, které má jako minimální odběr, ale za cenu toho, že prostě fakt dlouho trvá, než se dostane k obsahu, který ty chceš. Takže já si taky myslím, že to jsou pásky, ale to, že tam nechodí ten borec, jo, zapojovat. Já jsem někdy četl, že to jsou ty, ale možná že to jinak. Možná chodí a měří, jestli to fakt bere tak málo. No. Ani jsem to jako, to bylo dřív, když jsem to četl třeba před rokem dvěma, že to tam jako prostě k tomu používají ty starý kompy a že ty disky, když jsou jako vyplé, tak jako se to jako nekazí, takže to mají prostě, ale může to být, jak říká Michal, nějaká pokročilejší technologie. To jsem četl fakt třeba včera, nebo včera někde možná, já nevím, jestli vidí do cenu, nevím. Vlastně tam ta obrovská jako spolehlivost, že jak to nahrajete, tak to tam je. Ale je tam levná ta cena toho uložení, ale co tam je jako takové, jakože skrytá zrada je cena za čtení, že když tam třeba každý měsíc nebo hrnete nějaký data, třeba každý měsíc tam nahrajete 100 GB dat, tak potom do 5% toho, co jste za ten měsíc uložili, což za 100 GB je 5 GB, máte jako čtení zdarma. Ale to, co budete chtít přečíst navíc, tak za to vlastně platíte tam nějakou cenu 0,1 dolarů za GB. Takže vy, když tam prostě třeba archivujete těch 10 let, tam archivujete každý měsíc nějaký data pro ten finančák, pak vám přijde kontrola, budete chtít vytáhnout všechny ty data za těch 10 let, tak se nedoplatíte. Takže člověk by si řekl, tohle je jako výborný na zálohy, ale tady to je jako výborný na zálohy, který nikdy chtít číst, který nechcete na zálohy, které nikdy nebudeš potřebovat. No, jo, že? Ale tak to je pěkně skrytá, jako... No, ale jakože člověk by si jako řekl, že třeba mám domácí ten lokální disk, budu si tam zálohovat počítač, protože to je levné, jenže obnova té zálohy prostě potom mě jako může vyjít pěkně draho, když si to jako dobře nespočítám, jo, že když prostě budu chtít... Tak jako... za giga to bude těch 0,11. No, ale jako... To jsme někde na jednom dolaru. Prostě nesmíš číst víc než 5% toho, co tam uložíš.
Ale to jako prostě, když máš třeba nějaká firma, prostě co generuje hromadu serverů, generuje třeba hromady různých logů, který můžou někdy potřebovat, ale spíš nemusí je potřebovat, ze zákona je musí archivovat, tak jako na to je to jako takový dobrý. Když pak jako potřebuješ třeba sem tam něco si z toho vytáhnout. Problém je, když chce kontrolovat. Chce mít 10 let. Ale to budeš mít jiné problémy. Ne, ale víš co, je strašně zajímavé, že ta spolehlivost je udávaná tak vysoká. Kdyby to bylo tak, jako že opravdu, že tam uložíš něco na tom disku jednou, pak ten disk vypneš a ten disk tam prostě žije 10 let. Kdyby to tak bylo, tak by to moc jako nedávalo smysl, protože jakoby čím, protože po nějaké době na těch discích magnetických musíš obnovovat, že jakoby ten náboj nebo elektrický, ten magnetický. Možná to, jak říká Michal, že to jsou fakt nějaký takový... No, musí to být asi nějaká jako zajímavá technologie ukládání. Určitě to jako není jako na jednom disku, že jo? Ten, jo, no jasně, to prostě jako já vím, že to je na více místech, ale že je to jako zajímavé. Ale že prostě jako to strašně, my jsme to právě chtěli použít na to, že jak máme ty data, tak třeba budeme si třeba rok, dva jako držet na té strojce, jako to máme prostě aktivní jako využití a pak třeba ten zbytek budeme hrnout na ten lejše, že to jako nepotřebujeme tak často ty data, nebo prostě jako jste nějaký starý, na co se stejně lidi nekoukají, že kdybychom potom někdy si chtěli přečíst, tak by nás to jako stálo tolik a ještě by to trvalo ty 4 hodiny třeba, že prostě ta strojka se nám spíš vyplatí, když to je jako třikrát tolik, tak z toho čtení se ten glacier je takový jako zajímavý, ale není to třeba pro ten náš use case, ale pro jiný use case to může být prostě parádní služba. No, na tím je postavená služba deepfreeze.io, já jsem tam zaregistroval. A co to znamená? Dej tam, Honzo, prosím tě, na ten projektor deepfreeze. Není to taková ta služba, jak jsem říkal, že .io, že máš vyfotíš na zrcadlovce digitální fotky a dostaneš je nejdřív za týden to a můžeš jim mít jenom 36. To máš tak, jako 100 giga. To prostě pak jako ráno. Jakože chápeš to, když máš, já nevím, kolik má Dropbox? 10 giga? Zdarma nebo tak nějak? 2 giga. Dvě? Tak ty máš 100 giga jako zadarmo pro první rok a potom 15 ročně. Oni jsou propojení právě, myslím, zrovna s tím Dropboxem s něčím. Myslím, že s Dropboxem. Tam se dá v Dropboxu označit složka, že chci, aby se jako přes ten deep freeze jako ukládala. A já jsem to zkusil u nich, já to pak asi zruším. Ta hřizdička je zajímavá. No, ale já jsem tam zaregistroval jako brzo, já jsem to jako zkoušel jenom. A podle mě tohle to je jako služba zrovna, která možná s tím glacierem nějak souvisí. Já jsem nahrál nějaké fotky, které jsem měl v telefonu, které mi tam zabírá strašně moc místa, jako dlouhodobě. A to, že jo, vidí ten titulek, ulož si řídce používané soubory za málo. Ne, to za zlomek ceny, které platíš u jiných služeb. A jako když budeš potřebovat, tak mě babek je dobrá, no. Rozmrazíme a budou za pár hodin. Ale jako možná to ve mně vyvolává ten pocit toho ledovce a tady nějakého mražení, že to nějak spolu souvisí, ale myslím si, že bych, nebo nedívil bych se, kdyby tam zrovna zatím fakt jako ten glacier byl. Tak mě jako třeba jestli to jako službu takhle, kdy hromada lidí tam hrává soubory, tak když potom jeden člověk chce něco vytáhnout, tak oni mají jako ten 5% toho objemu, si jim vleze do toho vytažení zdarma, ale že prostě fakt jako záleží na tom použití, nebo... Tak možná, že mají nějaké special podmínky. Jí to ukradlo, ale to bylo 10 minut. Potom chtíš dostat zpátky, tak zkrachuju. Je to startup, jako tam se počítá. Ten pricing podle mě už, jako když už děláš, když už víš, že tam to riziko je, tak ten business model si nastavíš správně. Já teď už máme 10 minut poslední, tak já to prosvištím. Barvy se nás změnily. Další ze služeb, které Amazon, nebo díky Honzo, se zapomněl říct. Honza nám povyprávěl tady o Glacieru a S3. A já tady přeskočím na RDS, což je tady, sekce databází. Amazon vám nabízí jako několik možností, když chcete ukládat data. A má tady jako ta nejklasičtější nebo nejméně jako neobvyklá volba je právě to RDS, o které chci mluvit teďkom, a to je normálně jako relační databáze. Deep Freeze tady zavřu. RDSko je zkrátka Relation Database Service a pod kapotou nabízí podporu pro MySQL, Oracle, Microsoft SQL Server a Postgre. V době, kdy jsme to my používali, já nevím, rok a půl zpátky, tak tam Postgre nebylo a jeli jsme na to MySQL, ale Postgre tam prostě dodali dodatečně nějak. Takže zase se dá předpokládat, že možná někdy časem tady si objeví ještě něco dalšího, SQLite. Možná.
Na rozdíl od EC2, která je fakturovaná v hodině za hodinu provozu, tak tady si připlatíte navíc ještě za ty IO operace a za objem dat. Čím víc dat u nich budete mít uložených, tím víc budete platit za, nebo platíte nějakou jednotku za gigabyte a zpoplatňují tam IO operace. My jsme jednu dobu to ADS-ko využívali, pak jsme ho zrušili a bylo to kvůli tomu, že jsme měli skript, který tam jedenkrát denně nahrával nějakou větší porci dat. A protože prostě jsme neměli čas se s tím vyplat, tak se ty data nahrávaly tak, že starý obsah databáze se prostě smazal a ty data z toho zdroje se tam prostě nalily znovu. Bylo tam spousta jako deletů a spousta insertů. A to se dělalo každý den. A my jsme potom za tu službu platili celkem hodně, protože se to prostě navršilo právě fakt těma IO operacema zbytečně úplně. Přičemž tam jako ten obsah samotný se až tak moc neměnil, ale nebyl čas ten algoritmus nebo tu operaci dělat tak, aby se měnilo, to se mělo. Pak jsme to zrušili, rozjeli jsme Postgre sami na nějaké naší vlastní mašině a fungovalo to jako dobře. Ale teďkom je situace taková, že se zase vracíme zpátky a uvědomujeme si, že starost o každou věc, kterou si musíme sami jako hlídat, jestli funguje nebo ne, nás stojí nějakou energii, nějaké, potom jako v důsledku i nějaké peníze. Takže teďkom třeba jsme v procesu, kdy naopak zase se začínáme využívat víc a víc těch služeb a k tomu RDSku se určitě vrátíme. Jakože tam chceme u nich tu databázi mít. Ono pod kapotou to není nic jiného, to RDSko není nic jiného, než je prostě je to nějaká EC2 instance, nějaký prostě virtuál, na kterém oni nainstalovali tu databázi, kterou si zvolili, vyladili nějak ten systém v rámci nějakých parametrů a nazdar, a to vám dají. Plus ještě vám k tomu dají ten cukr navíc, jako ty bombonky, jakože na jedno kliknutí tam můžete nastavit zálohování, nějakou replikaci mezi více těch baráků v rámci jednoho regionu. Je tam spousta takovýchhle jako drobností, které z té služby dělají něco víc. Jsem tady měl, ale jak jsem zapomněl tam dát ten slide. Ale prostě připlatíte si něco navíc. A já jsem to schválně počítal, co by to znamenalo v našem případě. Tak jestli si pamatujete, tak se označují ty instance, třeba M3 Medium. To je prostě stroj nějaké síly. Tak RDSko, kdybych chtěl rozjet na nějaké instanci, tak oni to znalkují nebo označují úplně stejně a dávají přitom ještě DB. Takže stroj M3 Medium je výkonově srovnatelný s instancí RDSka, která se jmenuje DB.M3 Medium. A když jsem si dal ty ceny za ten provoz jako instance a RDSka vedle sebe, tak za RDSko bychom za rok zaplatili asi o 5000 Kč víc, což znamená nějaké třeba 5 kilo měsíčně. A je otázkou, jestli jako 5 kilo měsíčně stojí za práci nějakého člověka, aby se tím zaobíral, tím rozjet to na nějakém stroji, starat se, vyřešit ten systém toho zálohování, nějaké replikace na ty další věci, když tam to mají na jedno kliknutí a ve chvíli, kdy já to potřebuju, tak tam prostě na to ťuknu. Jako. Takže je to trošku na zvážení, jako kdy se mi vyplatí investovat jako do toho, aby jsme si nějaké řešení udělali sami, nebo si pořídit tu službu. A obecně to platí teď vlastně o všem, co budu říkat dál, protože EC2 je mašina, která najede a to je ten univerzální stroj, na kterém si já můžu dát, co chci. Ale všechno ostatní, co teď říkám dál, je v podstatě něco, co byste si mohli sami realizovat, ale za cenu tu, že tomu obětujete čas někoho od vás, prostě z toho týmu, že se tomu bude věnovat. Ta cena těch 5000 jako na rok víc je vyloženě jenom za provoz té instance. Nejsou tam zohledněné ty IO operace, to je hrozně individuální. Oni prostě vás ještě stáhnou o nějaké peníze za to, jak často s tou databází komunikujete a to vůbec nemám reálnou představu o tom, kolik to je. Když jsem se díval do nějakých statistik rok zpátky, když jsme tu RDSku měli, tak to byly nějaké halíře, jako nehrálo to roli, ale záleží to možná letos to bude třeba jiné, nevím. Záleží tam ještě na těch špičkách a tak, jakože když máš jako špičky, tak že platíš potom jako víc. Ty to nevím. Proti trvalému provozu? To nevím, to si neuvědomuji. Uvědomuji si 100% jako co je jistota, je, že na rozdíl, že k tomu hodinovému provozu musíš prostě počítat s těma IO operacema a soubereme dát. To jsem si jako jistý, ale s těma špičkama nevím. Další službou, která je v té sekci databází, je Elastic Cache, to je tady tahle. A to zase není nic jiného, než jakože jejich instance, na které je rozjeté, buď to Memcache nebo Redis. Možná znáte zase jsou celkem klasické technologie, to je on-memory databáze, tak si užijete klíč, nějakou hodnotu a ono vám to přistoupí. Není to zase nic, co byste si nebyli schopni rozjet sami, ale tady to máte na jedno kliknutí a funguje vám to. Samozřejmě se zase platíte nějakou taxu navíc. A třeba zrovna v případě Redise
tam je taková ta pěkná vlastnost, že on se dokáže jako ukládat obsah té svojí ramky na disk. Oni vám zase samo automaticky zálohujou a můžete se vrátit k nějaké záloze zpátky v čase. A v případě toho Memcache a Irdy se dokážou pracovat s nějakým klastrem, že nemusíte mít jenom jeden jako stroj s nějakou databází, ale můžete mít jako víc těch strojů mezi sebou a to funguje nějak spolehlivě jenom u Memcache. Myslím, že u Irdy se ještě ne. Stejně jako u EC2 i tady fungují ty on-demand, reserve a chybí tady ty spot instance. Zase, on-demand je, že teď chci tuhle tu službu, tak se to platí nějaké prachy a když vím, že tu službu budu používat rok nebo tři roky, tak se upíšu, zaplatím jednorázově nějaké fíčko a pak mám tu cenu jako menší. Tak to asi je podobná. Další služeb, Route 53, to spadá do EC2. Lehulinku jsem to nakousil, jak odcházel Petr, tady má pryč. Route 53 není nic jiného než DNS-ko, nebo je to nástroj, přes které si můžu registrovat domény v rámci Amazonní struktury, můžu ovlivňovat DNS záznamy a můžu dělat health checky. Registrace domén to je jasná, prostě to je jenom nějaké rozhraní, že oni mají nějakého partnera, ten Gandhi, nějaký indický registrátor nebo já nic komu je. A normálně si zaregistruji doménu, co chci. Změna DNS záznamu je dobrá k tomu, že jak mám takové to neustále se měnící prostředí, že mi nahazuje se stroj a má nějakou IP adresu, pak ho zabiju a pak najde znovu a má jinou IP adresu, tak my to třeba používáme k tomu, že když ten stroj má nějakou unikátní roli, že třeba na něm jede, já nevím, databáze třeba námi spravovaná nebo nějaká cache, která prostě má být přístupná ze všech těch bezstavových strojů, protože si do ní ukládají nějaký stav, tak prostě pokaždé, když ten stroj mi nahodíme a on má zase nějakou unikátní IP adresu, tak my mu přidadíme DNS, třeba nevím, loadbalancer.energomonitor.cz nebo nějak, prostě nějaké naše jméno a veškeré aplikace se odkazuje na tady to DNS jméno a máme jistotu, že to prostě dojde k tomu stroji, který my chceme, protože ta propagace změn v DNSku v rámci té Amazonní infrastruktury je do jedné minuty za předpokladu, že takové to TTL, takový ten čas, dokdy si cacheují ty DNS aparáty záznamy nastavíte nízký. Do 60 vteřin se určitě dostane tam, kam se má dát a pak je to záležitost cacheování, jak často, nebo jak rychle se to obnoví. A co je taky ještě dobré, jsou tam ty health checky. My už končíme, jo? Už poslední tři věci tady mám. Co ty health checky, to je, že můžete nastavit si doménu tak, že máte třeba webový server, který vám dělá tu aplikaci a pak máte druhý webový server, který dělá tu aplikaci. A health checky se starají o to, že neustále zjistují, jestli jsou živé oba dva ty stroje a prostě posílají ty požadavky jenom tam, kde je živo. Nestane se, že by to posílali, prostě máte, když si zaručíte to, že vám běží nějak redundantně ta vaše aplikace, tak jenom konfigurací DNSka zajistíte to, že se navenek bude tvářit, že jede 100% času, i když třeba polovina ta vaší infrastruktury zdechla. Jenom díky tomu, že těma health checkama se směruje ten provoz tam, kam právě je to živé. A to tady, to ještě to routování, to kam se směruje ten traffic samotný, to je tady ten poslední bod. Oni tam mají několik variant, tam my používáme tu simple, že prostě mám nějaké doménové jméno a přiřadím tomu IP adresu a on tam prostě posílá. Ale stejně tak tady mají další čtyři varianty, kdy vy říkáte, že třeba 40% provozu mi směřují na stroj A a 60% na stroj B. Latency je, myslím, to, že podle toho, kde ten zákazník je, ten člověk, kde se vyskytuje, tak vybírá ten nejbližší stroj s nejmenší latencí, prostě aby ten odezva byla co nejrychlejší. Failover je to, co jsem říkal před chvíličkou, že když něco za mnou zdechlo, tak to tam neposílám, posílám to jenom to živé. A geolocation zohledňuje prostě, kam ten dotaz je podaný. Takže ten druhý, to je v podstatě takový load balancer, mohl byste říct? To je na úrovni DNSka. Že jako, jo, jako není to tak dynamické, ten load balancer říká 60% tam, 40% tam. Že o ty dotazy vyložení, že on neměří, jak dlouho to asi trvá, že si to chápu dobře. To je ještě o úroveň blíž, ono prostě, když v prohlíži napíše nějakou adresu a pošle ji prostě někam, tak DNSko rozhodne to, kam ten tvůj request, na který stroj půjde. Jo. A pokud máš jakože těch strojů víc, které to dokážou jakože zpracovat, tak si můžeš poměrově říct, který z nich se bude starat o jaké procento toho trafiku. To je ještě o úroveň, to je ještě před tím load balancerem.
jako na load balancer se to dostane z DNS. Jo, ale já myslím, kdyby jsi ho neměl třeba, chtěl bys mít dva slabší servery místo jednoho silnějšího. Možná by to šlo. To je tak, jako takové zneužití téhle služby. Co tam je unikátní, že to je klasické DNS, ale s tady touhle výjimkou, že oni, Amazoni mají nějaké aliasy a to je, že ty služby, které jsem třeba ukázal, to RDS-ko, ta databáze, nebo ta Elastic Cache a možná spousta load balancer a spousta dalších věcí, když je zaregistrujete, tak oni dostanou nějaké hostname, nějaké strašně dlouhé škardé jméno. A vy si můžete na úrovni DNS-ka říct, hele, tady ten hnus mi jako překryjí www.energomenu.cz a on tam prostě posílá a je to nějaký efektivnější nebo nějaký rychlejší překlad z jednoho na druhého, než kdyby se tam uváděly IP adresy které toho stroje, který právě teď vznikl. Je to jakože doporučený postup, že se tam uvádějí ty hostnamy, které vidíte v tom rozhraní, které tam prostě naklikáte. Musím jít dál, protože to už je fakt jako už nás vyhazují. Hej, tohle je jedna z věcí, kterou jsme se dozvěděli na té přednášce toho Davida Pavlíka. Hej, to je úplně parádní. Pokud nepoužíváte žádný systém na to nahazování těch strojů, protože to není úplně jednoduché, jako nahodit jeden stroj, tady nějakou ukázku pro něho v rámci nějakého dema, jste viděli sami, to je fakt jako do minuty klik a je to. Jenže to není realita. Když potřebujete najet tam něco, tak potřebujete stroj, databázy, možná k tomu přiřadit nějakou tu Elastic IP, možná předtudat load balancer, možná vytvořit tu autoškolovací grupu, určitě potřebujete definovat nějaké security grupy, to znamená pootvírat ty porty, a takhle byste mohli pokračovat dál, že jako to není jedna věc, ale prostě 5, 10, jako spousta. A CloudFormation je mechanismus Amazonu, on je k nalezení tady. CloudFormation je mechanismus, to není nic jiného než JSON šablona, to je prostě nějaká struktura, která má prostě zase nějaké náležitosti, ale v ní popíšete, s čím budete pracovat. To jsou ty zdroje AESka, jakože nějaké stroje, databáze, load balancer a vztahy mezi nimi, že prostě má se nastavit na takové parametry a tak dále. Ale stejně tak, tam popíšete nějaké údaje, které chcete získat od uživatele. Prostě chcete zjistit, jak silné stroje má spustit, jako, nebo jaké databázové heslo má použít a tak dále. Plus ještě nějaké pomocné struktury. A celé to potom vypadá takhle. Jakože to je, tak musím tady akorát zaklikat. To je fakt nějaký JSON a tady třeba ty resources popisují, co já vlastně s čím já chci pracovat. A když to zase takhle trošku jako zmenším, tak tady operuju s nějakými zdroji, jako web server, nějaký čekací handler, zase nějaký čekací a security grupa. A security grupa definuje, že prostě otevírám port 80 a 22. Tady ta první verze, nebo ta první položka web server říká, že chci mít rozjetou instanci, která mimochodem je zařazená v té security grupě, kterou jsem měl rozkliknout teďkom. A mimo jiné tady popisuje, že tam mají být i nainstalované balíčky jako PHP, MySQL a něco dalšího. A to není všechno. On tady taky mimochodem definuje, že když chcete rozjet nějakou instanci, nějaké síly v architektuře 64 bitů, tak musíte šáhnout prostě na amíčku tohle ID, protože na východním pobřeží má jiné ID než na západní, takže on si zjistí, kde to chcete rozjet, zjistí si, jaké amíčku má použije do toho volání, jakože vytvoří mašinu nějakých parametrů. A až vlastně tím definujete, vlastně, co chcete spustit, a není to opravdu jenom o té EC2 instanci, ale o celkem velké škále těch jejich ostatních služeb, je to v jednom balíku a potom to prakticky funguje tak, že já bych tady mohl vytvořit nějaký stack, který si nějak pojmenuju. Kdybych si tady vybral, jakože třeba, oni tady mají nějaké ukázkové WordPress blog, ale stejně tak bych tam mohl nahrát tu svoji šablonu, kterou by si já zadefinoval vlastně, jako vlastním způsobem. Kliknu. Tohle to je formulář, který je vygenerovaný z těch JSON záznamů, kdy já potřebuji vydindat od uživatele heslo, přihlášení databáze, na jak silném stroji to chceš mít a tak dále. To je formulář, který se vygeneruje na základě určitých údajů v tom JSONu. Já je tady zadám, toto jenom odkliknu. Zas tagy, jako zajímavé, kontrola. A kdyby takom dal create, tak on mi vytvoří všechny ty zdroje, které tam má uvedené. Nejenom prostě tu mašinu, ale fakt všechno okolo, nějak to propojí, nakonfiguruje. A prostě na jedno kliknutí, když tu šablonu si vytvoříte, tak můžete rozjet prostě fakt jako celkem složitou strukturu. Ale má to svůj, musíte se naučit ten jazyk, musíte se naučit, jako jak se to v tom JSONu jako popisuje, ale pokud nic takového nepoužíváte, tak to minimálně stojí za pozornost, že by vám to mohlo třeba pomoct rozjet něco většího. My jsme to potom jako vyautovali, v začátku to bylo takové lákavé to použít, ale potom jsme to vyautovali, protože používáme ten Ansible, to je zase nějaký nástroj, který my tady máme rozjetý.
Ale ten jazyk samotný, jako já jsem se třeba toho docela bál, já jsem tam pod, my jsme měli nějakou šablonu z nějakého projektu, oni to mají nějak trošku nachystané, my jsme to potřebovali trošku upravit a já jsem si říkal, no a mi se do toho vůbec nechce, protože to je zase počtení dokumentace nebo něčím takovém, a ta dokumentace je výborně napsaná, je fakt jednoduchá, člověk jenom potřebuje zjistit, kde má napsat nějaký klíč a co do něho uložit. A vytvořit prostě, tak jak tam byl ten formulář a byly tam dvě políčka, dodělat si čtyři další políčka, které se toho člověka zeptají na něco, nebo ho nechají vybrat z nějakých možností, je prostě fakt jenom o tom strávit třeba půl hodinu čtením dokumentace, vytvoří se ten JSON, to se nahrává na S3, mimochodem, jestli si všimli, tak tam byl normálně odkaz na S3, a v tu chvíli se objeví formulář, já tam zadám pět věcí, řeknu, nahoď mi tři mašiny, hotovo. A je to fakt do minuty, a je to fakt hrozně rychlé. A co je parádní, že výsledek, tady prostě vy tady vidíte ten progres, tady ten mají tady to vyskakuje nějaké události a vidíte, co se děje, tady třeba startovala EC2 instance, tady čekal, až ona se najede a pak to skončil complete a prostě je hotovo. Jako, fakt to bylo velice rychle, nahozené, jako stojí to, jako den se budete číst nějakou docku, ale ve výsledku potom vytvoříte další den, budete vytvářet tu šablonu a pak z toho budete těžit zbytek času. Jako. Přijde mi to jako fakt užitečný nástroj, ale zrovna my jsme tohleto opustili, protože to řešíme jak kdyby to samé jinou cestou. A už máme investovanou spoustu času za nějakých věcí, že bychom se museli učit nějakou jiné nářečí a nevíme, jestli bychom byli tam schopni úplně tak jemně měnit nějaké věci, takže jsme to jako opustili. Ale fakt přijde mi to, že pokud nic takového nepoužíváte, tak na to určitě mrkněte. A viděl jsem tam, že tam byl seznam, co má nainstalovat za balíčky, no. A co třeba pro figuráky, může, jak je tam ten uživatelský vstup, že by se mě to třeba zeptalo, dej mi konfigurák. Já nevím, jak je to u těch ostatních věcí, ale třeba my, když my používáme ten CoreOS, tak oni mají vevnitř nějaký mechanismus, který funguje údajně přes více těch cloudových poskytovatelů, a ty můžeš říct. Dívej, tady máš třeba mokusu, dívej, tady je. Jo, podívej se, soubor, content a akorát tady to má jako seznam, jako tady joinuje, tak to spojí do jednoho. Jo. A to je prostě to obsah. To jsem se přesně ptal. No, to je obsah. Tak to dělají. A tady můžeš dogenerovat jako údaje, které si vydindáš od toho uživatele. Ty si od něho zjistíš heslo, které databázi a vygeneruješ z toho PHP soubor pro WordPress. Mě napadlo konkrétně třeba konfigurák Nginx. No. Jako, já myslím, že by to šlo, nebo to jde. To tady je seznam nějakých technologií, které podporuju, ale to fakt přeskočím, to nic. Ten obrázek, který jste už viděli. Tohle jsem říkal, který by tam Petr odcházel, že prostě nad vším, co jsme si říkali, je nějaká command line rozhraní, takže všechny ty věci dokážete z příkazové řádky jako zadat. A síla je v tom, že samozřejmě, když je zase nakombinuju za sebe, tak na jednu nějakou akci se mi stane toho strašně moc a můžu to nějak mezi sebou propojovat. Ty slidy potom zase někde vystavím a pak se musíte podívat už. To už je fakt poslední tohle. To jsou tipy na závěr, tady určitě si klikněte na tady ten odkaz, který je potom dole. To je taková celkem dlouhá stránka, která vzpomíná jakože od nějakého borce, co říká, to se jmenuje prostě tipy, které bych si přál znát předtím, než jsem začal něco kutat s AWSkem. Jako. A některé z nich jsme tady jako probrali, jakože pokud ty instance neukládají na sobě nějaký stav, tak máte o problém míň. To je úplně kontroverzní jako bod, ten číslo 2, že prostě byste měli úplně vyautovat SSH přístup na ty mašiny a všechno to řešit nějakou automatizovanou formou, ale kdybyste se na to připnuli, na tohleto, nebo začet to takhle řešit, tak najednou prostě se dostanete do roviny, že ta infrastruktura se nějakýma automatickýma mechanismama stará sama o sobě a právě to nejsou ty probdělé noci. Jako. Tohle je jako extrémní jako pozice, ale jako dostat se k tomu alespoň částečně by bylo parádní. To nejrvá, no. Tady, servisy jsou jepice, co jde, tak zautomatizuj, používejte tagy, protože prostě pokud používáš jeden nebo dva stroje, tak je to v pohodě, to se v tom vyznáš, ale když se v těch strojů je 10, tak už to je zmatek, oni jsou, myslím, ta řešení, že jsou si rovné, ale nejsou. A tagy jsou jako mechanismus, jak je nějakým způsobem označovat, kategorizovat. Rezervované instance, to jsou právě ty cenové fakturace, nebo ta cenová politika, rezervované instance vám můžou ušetřit spoustu prachu. Pokud to jde, tak škáluj horizontálně, to znamená přidávej mašiny než jejich výkon, protože když prostě ti zemře jedna mašina ze 100, tak je to menší fatalita, než když zemře jedna mašina ze 3, jako to může být daleko horší situace.
pokud si přijde na AWS, tak to možná bude znamenat víc práce, než si zmyslel, to je pravda. A rozmyslí si, jestli AWS je to, co ty chceš, protože prostě to je to, že když mám web, který fakt má nějaké píky, že tam čas od času přijdou nějaké hromady lidí, tak je to super, ta autoškálovačka, tady ty věci. Ale pokud mám web, na který trvale chodí stejná zátěž, tak je možná rozumnější, nebo finančně určitě je rozumnější si koupit to železo a rozjet to sám, protože prostě za něho zaplatím míň, než za ty jejich služby, za ty stroje za stejně dlouhou dobu. Tam je prostě hrozně velká výhoda v té dynamičnosti, že můžu kdykoliv ten výkon posilovat nebo zhazovat. No. Na tom, že to jsou ty epice, je jako nejlepší to, že jsou to ty epice. Když člověk, když si chce fakt něco vyzkoušet, Ale nás to třeba v tomto posouvá hrozně dál, no. Takže si začínáme uvědomovat, že fakt, pokud ten server nemá ten stav, takže to jako je jako stav, který jako chceš, tak to je, nás to hodně tlačí jako někam, kde jsme předtím vůbec nebyli. Jako určitě to ve spoustu věcí, všechno nám učí přemýšlet jinak. Musíme jít nebo dostaneme počuť.